Tak dobrý den, vážení přátelé, vážení občané, zastupitelé. Dovolte mi, abych vás přivítal na tomto jednání zastupitelstva, a je to číslo 10 zastupitelstvo. Konstatuji, že v tuto chvíli, jestli se nemýlím, je zastupitelů přítomno 12. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů a pak bych vás požádal, jestli bychom dali slovo panu Matouškovi, panu doktoru Matouškovi a panu Matouškovi, kteří věřím tomu, že by nechtěli ten dlouhý, to martýrium celého zastupitelstva tady s námi absolvovat, takže o to bych poprosil. Já ještě jenom bych chtěl těm členům a pan Soufali na cestě 10 minut, 15 minut, kde vám to právě. Přejete si třeba počkat, můžeme. Já si myslím, že teď dáme slovo panu Matouškovi a nebude to nijak konfliktní. No. Tak přistoupíme k volbě pracovních orgánů. První je komise návrhová. Já bych navrhnul, aby členem komise návrhové se stala Zuzana Bělohradská a Lukáš Reichl. Další návrhy z pléna. Prosím, Jana Márová. Jana Márová. Kdo je proto, aby Zuzana Bělohradská, Lukáš Reichl a Jana Márová se stali členy komise návrhové? Děkuji. Proti, zdržel se. Dalším orgánem jsou ověřovatelé zápisu. Já navrhuji, aby ověřovatel zápisu se stala Olga Merčková a inženýr Vladimír Urbánek. Další návrhy z pléna. Petra Pelešková. Kdo je tedy proto, aby Petra Pelešková, Vladimír Urbánek a Olga Merčková se stali ověřovateli zápisu? 12. Děkuji, proti, zdržel se. Jo. Zapisovatelem samozřejmě bude pan tajemník Dědič. Připomínky k zápisu 9/2019. Konstatuji, že nikdo nepodal ve lhůtě stanovené jednacím řádem žádné připomínky. Zápis ze zastupitelstva města číslo 9/2019 je schválen. Návrh programu jednání. Před přečtením návrhu programu jednání chci vás informovat, že body původně navrhované přijetí dotací a odměny zastupitelů nebyly do dnešního dne naplněny podklady z příslušných orgánů, tudíž je navrhnu vyloučit z programu jednání tohoto zastupitelstva. Nechám chvilku na rozmyšlenou, abyste nebyli překvapení. Jedná se tedy o přijetí dotací a odměny zastupitelů. Mezitím budu číst program jednání zastupitelstva. Bod číslo 1, žádost o změnu územního plánu. Bod číslo 2, zadání územního plánu. Bod číslo 4, rozpočtové opatření číslo 5/2019. Pětka, čerpání rozpočtu k 30.9. roku 2019. Šestka, návrh rozpočtu města na rok 2020. Sedmička, vyhláška o místních poplatcích. Osmička, termíny jednání zastupitelstva v roce 2020. Desítka, zpráva finančního výboru. Jedenáctka, zpráva kontrolního výboru. Dvanáctka, zpráva výboru rozvoje města. Třináctka, bod různé. Tak kdo je pro přijetí navrženého programu jednání? Ona to má stejná čísla, protože máte materiály, které jsou stejná čísla. Prostě to tak bývá. Počet byl 12, pane ten. Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Tak. Já bych poprosil a současně vítám ještě jednou pana doktora Matouška Astina. My jsme měli, pane doktore, kolem téma vašeho domu v Hrčicích velké diskuze v předchozích zastupitelstvech, takže celá správným krokem bylo pozvat vás sem přímo. A já bych možná vám dal krátkou možnost
nám říct zastupitelům a veřejnosti, co se stalo, jaké změny nastaly ve vašem projektu od vaší poslední návštěvy. A pak bychom dali prostor pro dotazy jak zastupitelům, tak občanům. Já bych chtěl říct něco předem. Ano, určitě. To jsem trošku spískal já, protože jsem reagoval na rozhovor v Lipčických novinách, který byl opatřen tím titulkem, kdy bude, já nevím, jak to přesně znělo, ale prostě tam bylo to kdy. A já jsem v celém tom článku nenalezl to kdy. My jsme už mnohokrát byli seznámeni s tím, co tam bude, jak to bude vybaveno, co bude na kterým poschodí a tak dále. Ale nikdy jsme se vlastně nedozvěděli nějaký konkrétní termín, takže já myslím, že si zkrátíme čas, když nám přestanete dodávat informace o vybavení a o té konfiguraci, kterou ten barák bude mít, ale řeknete nám pravděpodobný termín dohotovení. Já jsem si s váma psal někdy v roce 2016, a tam teda termín byl, cituji, stavět bychom chtěli v roce 2018 a témže roce, maximálně v roce 2019 kolaudovat. Takže to je to, co jsem chtěl říct. Dobrý den, já asi se nejdřív představím, protože ne všichni mě znají, jmenuji se Vladimír Matoušek, jsem jednatelem, majitelem firmy RHG, provozujeme nemocnici v Kralupech a v Roztokách a zde bychom rádi postavili areál klidné místo Líčice, který bude, pokud se to podaří, kolaudován na nejvyšší stupeň nemocnici. Já se ještě poprosím takhle, pana doktora Matouška Pavla bych ještě představil, to je můj syn, který je prokuristou firmy, je můj následovník, který si vychoval už od základní školy k tomu, kdy teda tu rodinnou firmu jednou převzal a zapracoval se teda velice dobře a orientuje se opět také ve zdravotnictví velice dobře. Potom bych poprosil, pana Šefelda, to už jsem si domyslel, že to jste vy, já bych jenom ještě poprosil paní Pališková, to jste vy, jako jo, a pan Kaňka tady je ještě? Ne. Jo, dobrý den, pane Kaňka. Víte, že jsem tady. Jo. Prosím vás, já jsem obdržel avízo z těchto dvou míst, aby jsme se vyjádřili ještě blíže k tomu článku, který jsme teda vydali a snažili jsme se popsat maximálně tu chronologii těch problémů, které tam jsou. Abych to teda celý shrnul. Termín. Termín bude takovej, až za prvý, stěžovatelé nebudou nám házet klacky pod nohy obstrukcema tak, aby prostě jsme dodrželi veškeré zákonné podmínky, které k tomu jsou potřebné, tak my ten dům dokážeme postavit skutečně během 2 let. A v současné době máme rozkreslíno na územní řízení a jsme připraveni, jakmile bychom ho, jak by nabylo právní moci, že okamžitě kreslíme na stavební řízení a vypořádáme se s dalšíma připomínkama, zákonyma, které v daném prostředí jsou k tomu nutné. Druhá věc je, co nás trápí, kdyby úředníci nám dávali svoje vyjádření během měsíce tak, jak mají, a ne jako například v Černošicích, kde nám přijde papír za 3/4 roku, nehledě na to, že jsem očekával, že když tady máme vedoucí stavebního úřadu z Černošic, že bude pro lipčické občany hájit ty barvy našeho rázu. Můžeme, no, a budeme si to pamatovat. Ne, já musím reagovat na tohleto přímo, protože to je napadení mojí osoby a já tady říkám, s vaším vyjádřením, které jste dostal z Černošic, já nemám nic společného, já jsem stavební úřad a moje správní území nejsou Lipčice jako takové, abychom se vyjadřovali. Domnívám se, že hovoříte o územním plánování a závazném stanovisku odboru územního plánování. To znamená, že já, abych nebyla ve střetu zájmu jako zastupitel Lipčic, nemohu vstupovat v žádném případě do vyjadřování kolegů z odboru územního plánování. Takže prosím, zdržte se těchto napadení. Já, pokud jsem vystupovala v řízení o vašem objektu, jsem vystupovala pouze jako občan Lipčic, jako dotčená osoba, a jako soukromá osoba, nikoli jako úředník a zaměstnanec městského úřadu v Černošicích. Tečka. Tak to jste ještě nezažila osobní napadání v praxi. Já jsem tady ještě nikoho osobně nenapadnul. Já tady jenom reaguju na lidi, kteří mě nějakým způsobem
napadli územní řízení a typem jsme jenom pojmenoval. Jestli nějaké dotazy, pan Šefl tady rovná je vystoupil a řekl, já prostě mám tuto připomínku a já na ní odpovídám, co nás nejvíc zdržuje, paní Palešková. A to nás zdržuje Černošický úřad, který vydává doklady ze všech nejhůř pomalu z celé republiky. A, no to je jako, když si stěžují na lampárnu, ale vy tam jste vedoucí stavebního úřadu. A i jsem očekával, že třeba nebudete zneužívat svoje funkce k tomu, abyste propagovala. No, nechte mě domluvit, jako pak si vemte slovo a když to budou chtít lidi poslouchat, tak budí. A třeba byste lobovala za ty Lipčice, to jsem si třeba myslel, ale já jsem si to asi myslel špatně, to se tam takhle neděje. Ono žijete někde jinde. No já vím právě, že žiju na zemi, v soukromém sektoru, nám to 25 let vychází, dobře nám to vychází, na rozdíl od všech státních zařízení, jako, no a co, tak to dělám špatně, jako. Ale to se dostáváme úplně někde jinde. Takže, pane šéfe, prosím vás, vaši žádost samozřejmě tam eviduju, vím o vás, ale já prostě nejsem, ale já prostě nejsem schopen ten proces urychlit, když mi někdo přijde a nezneužívá teda své funkce a své znalosti a tomu, aby, který bydlí o tři ulice dál a napíše právní rozklad, který ani není v řadě míst relevantní. Tady musíme my oponovat a všechno je zákonným způsobem, to, na to má každý nárok. I ty stěžovatele, kteří tam jsou, jako jo, já to prostě akceptuju, ale to ten proces celý zdržuje. Tak nevím, co mám udělat dál. Jako, jo. Pak dostaneme, pak vydáme článek, kde se podrobně rozepíšeme ke všemu, co už jsme na stavební úřad dali, je tam možný tam zajít, prostudovat si to, pofotit všechno. A dostaneme další dopis, že jsme nezodpověděli to. Jako, no tak ale. Já předpokládám, že jsem dneska naposledy, jako, já opravdu nemám čas neustále se o tom povídat. Jako. My se snažíme pracovat a něco za sebou nechávat. A jestli se klidné místo Lipčice, který je navržený nadstandardně, nebo v vysokém standardu pro ty lidi starý, který by tam měli být ubytovaný, tak když se to nikomu nelíbí, tak je to samozřejmě problém. Jestli se někomu líbí čtyřlůžkový, šestilůžkový pokoje, ano, to bude dávno za náma, ale už i ty generace tady po nás budou vyžadovat nějaký vyšší standardy. Takže jestli tomu... Můžu mít tedy dotaz. Pane doktore, vy jste teda řekl, že to, co vás nejvíc zdržovalo, byl přístup orgánů ve stavebním řízení? Nebo jsem... No, to... Co dál teda? Ty řekl jsi, co dál? No a pak stěžovatele, no, já si pomím, že jsem musel vypořádat, ale bohužel jako... No. Já si dovolím teda reagovat na to, co tady pan doktor řekl. Použiju své znalosti stavebního úřadu a musím tady uvést na pravou míru některá tvrzení. To, co tady pan doktor tvrdí, že ho zdržují stěžovatele, tak to jsou účastníci řízení, kteří mají podle stavebního zákona územním řízení svá práva. Svá práva, která spočívají v tom, že hájí zájmy své, svých poze svého vlastnictví, ochranu svého vlastnictví. A pokud by projekt pana doktora byl na takové úrovni a takové kvalitě a podrobnosti zpracovaný, že by nebylo proti čemu namítat, tak žádní stěžovatelé tady nejsou. V projektu bylo popsáno to, co tam popsáno být má, a to tam není. Takže proto se sešlo několik osob, kteří namítali, nebyly odpovězeny všechny jejich námitky, a proto také podali odvolání. A o tom, za ten projekt je připraven kvalitně, či nikoli, jestli v něm bylo popsáno všechno, co v něm být popsáno mělo, a ti stěžovatelé opravdu si vymýšleli, tak o tom rozhodne krajský úřad. A teprve až přijde rozhodnutí krajského úřadu o tom rozhodnutí, které vydal stavební úřad v Lipčicích, a potom si můžeme říct, jestli ty námitky a ty stížnosti v odvolání uvedené byly relevantní či nekoliv. Myslím si, že v tuto chvíli to nedokážete, pane doktore, posoudit vy, ale musí to posoudit krajský úřad Středočeského kraje. To je všechno, co jsem k tomu chtěla říct. Tak já teda si doplním, takže jste odpověď slyšel, takže neslyšel o termínu, kdy to asi tak může všechno dopadnout. Já vám nemůžu říct, že to bude příští rok. Paní vedoucí stavebního úřadu vám řekla, že teď se budou vypořádávat připomínky, a to se tady nespochybnilo, že je prostě to každého právo, ale až se vypořádají, až se o úřady
rozmyslej, jako, no tak můžeme pokračovat dál. No tak mě řekněte, jaký vy tomu dáváte termín, když se to vypořádá. Jak vy rychle pracujete třeba u vás v Černošicích? Jako. Já nejsem odvolací orgán. Ne, v Černošicích na stavebním úřadě, jaký máte termíny? Na vydávám stavebních povolených územních rozhodnutí. To záleží, jaká je stavba, no, jaký připravený projekt. Váš projekt nebyl připravený. Náš projekt je připravený kvalitně. Není. Já mám jeden dotaz, pane doktore, snad mi to odpustíte. Já jsem obdržel jednu konkrétní zprávu, kterou jsem nesmazal, mami tam můžu ji pak vytisknout, kde se mě vážený občan města ptá, že je zneklidněn vaším projektem, protože váš projekt je zástěrkou pro skrytou bytovou výstavbu. Jsou tam nějaké byty, v jakém rozsahu, mohl byste to nějak objasnit? Rád se nám tady. Ano, pane doktore. Já jsem Pavel Matoušek, prokurista Erárie. Byty tam jsou navrženy, jsou tam navrženy byty služební, můžeme to tak nazvat pro personál. A pak tam jsou navrženy jednotky pro ubytování seniorů přízemí a vyštěpěn patře. Myslím, že to bylo i v tom článku napsané. A to, že vlastně každý pokoj na té aliance, druhé, třetí podlaží, má sprchový kout, má blízkou linku nebo něco na ten způsob, tak přece neznamená, že je to nějaká skrytá bytová výstavba. Já nevím, kdo z vás chce, až bude jednou stají ležet na LVNce, jako za císaře pána. Někdo chcete? Já si myslím, že nikdo. Já si myslím, že každý z vás bude chtít, aby to tam vypadalo pokud možná jako doma. A pokud možná jako doma je prostě něco jako garzonka aspoň, tak proto ty pokoje vypadají, jak vypadají. Dobře. Já teda bych předeslal hlavně to, že jsem si tam podal žádost, neznamená tím pádem, že jsem nepřítel toho, té výstavby, a přímo naopak, že, takže bych to nepodsouval. A druhá věc, to, že jsem si podal žádost, neznamená, že tady za něco lobuju. Naopak jako zastupitel se od toho jakoby odkláním. Já ty dotazy, které jsem měl, tak nesměřovali k tomu, abych urychlil svoji vlastní žádost, ale abych se teda konečně dozvěděl, kdy to bude. A očekával jsem tedy, že bude následovat na této diskuzi něco jako kvalifikovaný odhad. Pokud kvalifikovaný odhad není možné učinit, tak to beru tak. Jediné, co jsem se dozvěděl, že tedy až bude všechno vyřízeno, že se může stavět zhruba 2 roky, takže když to tak vezmu, tak to znamená, že kdyby to bylo nakrásně vyřízeno toto jaro, já nevím, tak by na jaře 22 byla polovnice. Je to tak? Čili je to nejbližší možný termín. Bude stavební povolení. Já to beru tak, jestli nemám tu žádost na dlouhodobě. Když si podám zase žádost do Černošic, tak mně přijde další. Teďte už ty Černošice. To je krásný příklad toho zdržování. A úplně se to otáčí, jakože my to zdržujeme. Já nevím, jako tak možná, že bychom dělali radost, kdybychom řekli ne, že tam by něco jiného, třeba supermarket nebo něco takového, a my tady odsaď odejdeme, jako, tak třeba si část lidí řekne, zaplať pánu, teď jsme druhou partu porazili, ale mě to vyhecovalo k tomu, že dokavať budu moc, tak prostě za tím půjdu. Teď se hlásil Roman Čepa, a potom bych požádal veřejnost, aby si připravili dotazy. Já mám prosím hlásil jednu velmi krátkou otázku, pane Matoušku. Jestli mě vnímáte, kdy vám byl prodán pozemek? 2015? 2016? Tak to je nějak v mojtom období. Mám nějaká další časová osa kroků z vaší strany, jenom když jsem si to nějaké představil. Nějaká další časová osa vašich kroků, jak byly za sebou, jestli je mohu... Co jste udělali v té době, když vám prodali pozemek? Tak v první řadě jsme se museli vypořádat s tím, aby jsme získali povolení, jak se napojit na ty pozemky, protože kolem nás toho pozemku jsou soukromé pozemky z Kránský. Než jsme vyřídili záležitost toho, aby jsme dostali souhlas s věcným břemenem, tak to nějaký čas trvalo. No a pak se kreslilo to, co tam vlastně bude stát a projednalo. To znamená, můžu u toho sedět, mě bolí noha, prosím, mám se omlouvat. Pak jsme projednávali, co tam vlastně může být,
to znamená od VZP, v rámci možností sociálních záležitostí a tak dále, to chvilinku trvalo, no a pak se kreslilo. Celý projekt byl vypracovaný, respektive k územnímu řízení, ale změnili jsme ho, protože jsme dostali avizo, že budeme moct eventuelně žádat o LDO-nku Jůčka, to znamená dlouhodobá ošetřovatelská, a naše představa byla právě tím stylem, kdyby jsme z Kralu přesunuli dvě oddělení sem, tam jsme to zrekonstruovali, snížili se tam počty lůžek tím pádem a tím pádem by tady taky mohla zůstat část těch nemocničních lůžek. No a alias seniorské domy něco, byty tam něco mezi přechod mezi těma dvěma nemocnicema, to znamená, když ti lidi by byli schopni, mohli by být takhle v tomhle zařízení, když méně schopní můžou být okamžitě převedení mě do Rostovu nebo do Kralu, ale je to všechno na jedné cestě, z hlediska efektivity toho ekonomicko-provozního zázemí v jedné řadě během 15 km pod sebou. No a pak teda, co se týkalo jednotlivých schvalovaček, tak ty nám asi trvali pomalu rok, jako my jsme vůbec získali všechny souhlasy, od jednotlivých orgánů, který k tomu měli co říct. Pak jsme ještě doplňovali spoustu věcí, protože bylo řada připomínek, k tomu jsme se ještě vypořádávali. No až to dospělo k tomu, že jsme konečně dostali na stůl nepravomocné rozhodnutí územního řízení. No a přišlo ještě odvolání. Tak tomu jsme se taky ještě odvolávali. No a teď to je na kraji. Respektive odvolávali špatně termín, že jo. Dostali jsme připomínky od stěžovatelů, aby jsme doplnili ten spis, který se pak dává na kraj. Mě to postačí jenom sdělím, že nebyl jmenovaný žádný konkrétní termín, na který jsem se vlastně zásady ptal, ale jenom to, že to je pro vás asi irrelevantní, nebo respektive není to asi tak důležitý. Když jsem se na to ptal, ale víš. Já nerozumím, jako já jsem si chtěl představit, každý rok, co jsme dělali. Přesně tak, ale není to podstatný v tuto chvíli, je to příliš obecný, ta odpověď na to mi stačí, a proto jsem se na tu otázku ptal. Teď bych se zeptal veřejnosti. Máme tady pan Kanka. Já určitě mám dotaz. Ještě k tomu článku, tak do Českých novinách, k tomu fotografiím. Vy tam máte vaši studii, která je posazená z hliníku. Litický novinu dali fotku z tržní. Proč je to tak? Proč to klamete? Proč tam není pravda? Ale kdo ten rozhovor dělal? Vy vás to jste dělali. Pravda tam je a není tam... Není tam pravda, víc je to opačně. Vy tam máte i na těch vratech, co tam byl povyšený, tu vaší studii, která je opačně. Proč to tam máte, aby normální lidi pochopili, že takhle to bude vypadat? Takhle se podíváte zvrat, já vám to klidně ukážu, podívejte se. To je vaše, to je focení z hliníku, protože až tady jsou vidět baráky. A tohle to je odvrat z tržní. Ano. Takže vy klamete lidi, už jenom tady tím. Ježíš, to bude ilustrativní fotka. No není, pojďte se jako... Já se hlásím nějaký fotce. Já se zeptám, můžu mít technický dotaz. Paní Matouškové, vy máte v tuhle chvíli jakou budovní dokumentace, jaký stupení? Máme tu dokumentaci pro územní rozhodnutí. Máte tam nějaký výkresy a tak dále? Výkresy jsou na stavebním úřadě, já myslím, že tady pan se mohl podívat. Já jsem se byl podívat, dostal jsem od vás odpověď, že je to přístupný pro celou veřejnost, pojďte se, kolik je to lidí. Já jsem chtěl moje otázky, abyste je zveřejnili do českých novinách, aby to viděli všichni. Vy mě zvete na soukromou audienci, vy mě zvete sem, kde je 18 lidí. Čeho se bojíte to zveřejnit? Teď se musím ohradit. Čeho se bojíte to zveřejnit? A tamhle pána zvali osobně. Já říkám, že jste mě zvali na nemocnice. Tam jsme to všechno měli připravené. Ne, já nechci ve čtyřech nemocnicích, já to chci zveřejnit novinám. Vy potřebujete zřejmě komedii kolem toho. Tak podívejte se. Vy děláte komedii, podívejte se. My jsme vůbec povinni si dopisovat přes tisk, chodit, dělat si z toho nějaký teatr politický. Je politický teatr, nejsem členem žádný politické strany. Jsem občan Ježíc a vy jsme v tržní. Ano. A mám 6-metrový barák a za barákem mi bude stát, tak jste mi 3-metrová halus. Tak, další věc. Vážení, využívám svého práva, ukončuji diskuzi, protože to začíná... Do osobní roviny, pane starosto, my můžeme odejít, budeme zákonným způsobem pokračovat dál, buď to vyjde, nebo to nebude. O jednu věc bych vás, pánové, poprosil. Ve vašeho uvážení, v okamžiku, vy budete mít, jak vy říkáte, relevantní podklady.
uveřejněte nový článek do českých novinách se správnými pohledy a pokud možno rozumnými termíny nebo reálnými termíny, které dostanete, nebo tam napište, že v tuto chvíli nejlze se odpíchnout od nějakého bodu, který je neurčitý. Tuto informaci budete mít až někdy, ale aby jsme vyhověli veřejnosti. Děkuji. Takže bych si dovolil... Já bych ještě řekl jenom jednu věc. Já hodně žiju s těmi lepšicima a s občany, kteří zde žijí, a zejména tedy své generace, na které tyto služby očekávají a oceňují je. A tak bych chtěl říct tomu panu Matoušku, že tedy veřejnost, tedy hodnotí tedy za mě velmi, velmi kladně a naše zastupitelé si uvědomují, že naše pomozy, které hodně, zastupitelé, že to případná realizace toho záměru posune ty Lipčice o dvě patra zase výš na té úrovni. Proto bych vám chtěl za tu vaše úsilí neutuchající poděkovat jménem těch občanů, který o to stojí. To vám říkám já, protože to vím, že to tak je, jo, a nenechte se odradit, prostě vy se nenecháte. Já ještě bych chtěl něco říct, tak propagandu mám za sebou. Já bych chtěl říct jenom na tu věc, že jsme byli pozváni k soukromé diskuzi. Podívejte, já jsem ten dotaz tady položil veřejně. A já jako veřejně položený dotaz očekávám, že se na něj taky veřejně odpoví. To, tenhle ten zvyk, který se rozmáhá od vlády až po, jak vidět, zastupitelstva menších obcí, řešit všechny věci ve skrytu kanclů, ten prostě je nepříjemný a pro lidi nepřijatelný. Já proti tomu projektu nemám vůbec nic. Já budu rád, když to tady bude. Kladu si otázku, kolik lidí z Lipčic si bude moct dovolit finančně pobyt v takovém zařízení. To je jiná věc, že jo? Ale jinak prosím, aby jsme o tom diskutovali veřejně a neposílali si vzkazy přes nějaký skrytý kanály a už vůbec ne přes nějaké, že zase se napíše něco na turbinách a odpověď a bude z toho jenom guláš. Takové jako to dneska. Takže děkuju panu doktoru Matoušku i veřejnosti a myslím si, že jsme se shodli na tom, jakým způsobem bychom mohli dále pokračovat. Děkuji. Přistoupíme tedy k řádnému programu jednání zastupitelstva. Bodem číslo 1 je žádost o změnu územního plánu. Já bych poprosil pana tajemníka, jestli by nám velice jednoduše vysvětlil, v čem spočívá mezi této žádosti. Ano, jedná se o žádost společnosti Diamond House, která v podstatě jako jediná ze všech žadatelů, které jsme vyzvali, které měly žádost o změnu územního plánu. To je která lokalita? To je lokalita Letky, obytný soubor Letky, politického nádraží. Kučná. A jediná tato firma prostě trvala na tom, přestože zastupitelstvo předtím už rozhodlo, že se pustí dané do lokální změny, ale do nového územního plánu zahrnujícího se krajinu, je to v kontextu vysvětleno. Tak jediná požádala, přestože trvá na tom, na solo změně územního plánu, která by zřejmě běžela souběžně s územním plánem, který vlastně zahodem. Jestli něco podrobného k tomu ještě máte v textu, jestli tam nějaký poček něco, byste se ptal nějaký dotaz, může ještě zodpovědět. Čili je tady samozřejmě doporučeno, tak jak dříve už se město vyjádřilo tuto změnu odmítnout a dělat nový území. Jenom dvě věty z mé strany, je to plný právo každého žadatele, těch pět typů žadatelů vyjmenovává stavební zákon, oni jsou jedním z těch typů žadatelů, mají tady pozemky, mohou kdykoliv požádat o změnu zemního plánu, je povinností pořizovatele Městského úřadu Lipčice nad Vltavou tu žádost formálně posoudit, zda je správně, pokud splňuje ty formální znaky, předložit vám zastupitelům, pouze vy zastupitelé samostatné působnosti můžete odmítnout ten návrh na pořízení změny, anebo ho přijmout. Jako pořizovatel vám doporučuji to odmítnout z naprosto racionálního důvodu, aby jsme netříštili energii a síly a paralelně nepořizovali změnu a nový územní plán. Pro žadatele to logiku má, pokud by to mě našla tzv. Zkrátka.
zkráceným postupem pořízení nechá se vládnout za 8 měsíců, což rozhodně není případ nového územního plánu, tam to budou 2 roky. Takže žádost chápu, vy prosím, akceptujte mé doporučení té žádosti nevyhově. Není to nic proti Lehman Houseu, ale proti tomu, že bychom paralelně dělali změnu na nové územní plán. Děkuju. Otvírám prostor pro diskuzi. Já se jenom zeptal dovolení. Co se týká těch, tam byla nějaká stavní uzávěra u této společnosti. A. To je přesně ten pozemek, na tým stavní uzávěra. Tak to teda má smysl, když tam už teď mají postavenou stavební uzávěru, tak není územní plán? Můžu, než byste odpověděl, pane tajemníku, řekněte důvod stavební uzávěry a taky možnost práce s tou uzávěrou. Jak to teda bude? Co se stane? Já totiž ještě odpovím na tu vaši otázku, oni myslím, že to bude ale před tou stavební stavební uzávěra samozřejmě z důvodu, že tam je v oblasti pozemek občanské vybavenosti, kde vlastně se bude zpracovat v novém územním plánu, opravdu to zůstat podrobně, jestli je tam třeba občanská vybavenost nebo není občanská vybavenost. Takže oni podali před občanskou. To je to A, a to B je to, že vždy rada města má kompetenci udělit výjimku z té stavební uzávěry, takže mohou teoreticky počítat s tím, že by jim prošla změna, tak můžou jít na radu žádostí o výjimku. Co je tam za tu občanskou vybavenost? Na půlka toho pozemku je občanská vybavenost, tak jak je územní plán. Je to naplánované pro občanskou vybavenost? Jo, jestli tam mělo být nějaké zápětné parkoviště, nebo jestli tam mělo být nějaký obchody, nebo školka. To se plánovalo už v územním plánu někdy v roce, v tom původním úplně si myslím, že to bylo 90. Je to tam bylo. Tak, tady byly dva dostace. Já jsem jenom chtěla říct, že teda souhlasím s panem architektem Bočkem, že v tuto chvíli bychom ve fázi pořizování nebo zahájení pořizování nového územního plánu, já jsem také možná učila, abychom to začali paralelně s tím pořizovat změnu. Myslím si, že bychom z toho měli sami zmatek v hlavách, řečí si různá odůvodnění jednou k novému územnímu plánu, jednou ke změně a potom prostě to dávat dohromady, tak s tím naprosto souhlasím. Mně akorát není jasný to, že když ta žádost byla podaná 10. ledna 2018, proč jsme se o ní dozvěděli až teď, a jestli, to je dotaz na pana architekta, jestli teda s tou žádostí o změnu se bude počítat v rámci pořizování nového územního plánu, nebo ne, protože myslím si, že v tom výčtu, že to tam zahrnutí není. Ne, v okamžiku, kdy jsem začal pořizovat, tak jsme udělali inventuru. Vzali jsme ty žádosti, které tady byly z roku 2018, vyzvali jsme žadatele, aby nám písemně sdělili, zda to máme brát jako podnět do nového územního plánu, anebo zda trvají na to, že je to návrh na změnu stávajícího. Všichni z výjimkou Diamond House napsali, jak to strčíme do zadání nového územního plánu zjednodušeně. Diamond napsal, že trvá na tom, že to je návrh na změnu stávajícího. Takže proto je ten materiál předložen samostatně, proto to není zadání. Tak, další dotazy dostupy. Jenom zeptám se vlastně k konečnému důsledku. Tím, že to nebude v zadání, my vlastně, pokud dneska neschválíme změnu jako takovou, což jako je smysluplný rozhodně, a tím, že to není v zadání, které když zadání se schválí, tak se vlastně jejich žádost už do toho nedostane a letecký náměstí zůstane na dlouhou dobu v té podobě, jaké je. Že územní plán vlastně nebude změněn, nebo nebude projednávána tato změna ve prospěch toho projektu a zřejmě letecký náměstí zůstane takové, jaké je, co dokážeme. Pokud vůle zastupitelů bude trvat na tom, že to má být občanská vybavenost, zůstane to občanská vybavenost. Stavební zákon dává možnost po společném projednání, jak si revidovat to schválené zadání, ve zvlášť odůvodněných případech. Takže pokud by došlo ke změně názoru vás zastupitelů, což já nemůžu předjímat, tak stavební zákon tam má ještě možnosti, jakým způsobem to revidovat. Já bych ještě řekl, že samozřejmě o tom ne, vy jste to teď řekl, a protože ta otázka rozvoje letek, leteckého náměstí je pro tohle město bez rozdílu reprezentací důležitá. Určitě vyzveme ještě pana architekta Hýbu z té společnosti Diamond House, aby to tam zahradil a využil ještě nějakých těch zákonných možností, aby tu věc rozjel, protože to je tak zajímavý prostor pro Lepčice a zdroj na pořádku, že bychom byli neradi, aby na 10 let to tam zůstalo v tom prostoru. Já bych prosím požádal, protože toho to bylo v závise, aby tato pozvánka byla na výboru města.
Prosím, jestli by bylo možné pozvat jednotlivé ty pány za tu společnost na výbor rozvoje města. Protože jsme si jako zastupitelstvo zřídili tento výbor, aby projednával tyto záležitosti vlastně s jednotlivými stavbami. Může být. No, pokud k tomuto tématu už nejsou další, takže já bych vám přečetl návrh usnesení. Usnesení číslo 1.10.2019 jednání tohoto zastupitelstva. Zastupitelstvo města bere na vědomí návrh společnosti Diamond House na změnu stávajícího územního plánu sídelního útvaru Lipčice nad Vltavou dle přílohy tohoto materiálu. A Římská dvě nesouhlasí s pořízením změny stávajícího územního plánu sídelního útvaru Lipčice nad Vltavou dle návrhu společnosti Diamond House. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 14, takže... Takže to máme 14 minus 2, takže 12. Kdo je proti? Zdržel se. 2. Dalším bodem významným je bod číslo 2, zadání územního plánu. V tuto chvíli bych si dovolil předat panu Epidoku Bočkovi slovo. A já si dovolím požádat přítomné dámy, zda můžu zůstat sedět, protože budu citovat ten text z monitoru počítače. Beru to jako souhlas a na vás... I muži souhlasí, máme genderovou. Děkuji. A navážu na svůj výklad z před měsíce a něco. Ten materiál, který byl předložen a který byl potom stažen z toho projednání, byl doplněn o ty texty, které jsou zeleně podbarveny. Začínáme na straně 7. Na základě požadavku tady paní zastupitelky jsme vypořádání podnětů přeformátovali do tabulky. Musím říct, že ta pracnost přinesla plus, protože jsme tam našli ještě další věci, který vyplavali jaksi v tom smyslu, že by měly být jasněji řešeny. Začínáme tedy potom na straně 11 u podnětu paní Blanky Pospíšilové. Když jsme si to rozdělili do té tabulky, tak kolegyně u mě v kanceláři konstatovali, že ten požadavek je vlastně nekonzistentní, že první část se týká komunikace nad koupalištěm, tam je prověřit. Druhá část jsou potom procesně správní požadavky na lokalitu náplavka, zřídit klidovou zónu, zákaz pouťových atrakcí, nesmyslné ohňostroje s mizivou účastí občanů, zákaz odpalování ohňostrojů, zpřísnit podmínky pěší zóny. To všechno jsou věci, které jsou procesně správního charakteru. Územní plán o takové podrobnosti nejde, nenavrhuje umisťování zákazových značek. To, jestli tam bude nebo nebude ohňostroj, není věcí územního plánu, takže tam je zeleně nevyhovět. To, co se týká komunikace nad koupalištěm a co minule bylo prověřit, zůstalo prověřit. Podnět 07... Než bychom postoupili dál, dáme možnost zareagovat, jo? Souhlasíte? To byla moje připomínka. Tam nejde přímo o ty procesně správní věci, ale o to, aby se územním plánem vlastně to připravilo pro to, aby to bylo možné. Protože šlo konkrétně o parcelu číslo 286/1, která je nyní způsob využití na plocha dvou pozemků ostatní plocha. Takže pokud bych chtěla, aby se z tohle, třeba z tohle parcely stala rezervace, nebo prostě, aby tam byla klidová zóna, tak by zřejmě bylo vhodné, aby se změnila na zeleň nebo prostě přírodní plochu, aby se nemohlo stát, že se tam kdo chce, co chce dělat. Jako tak to bylo myšleno. A tu připomínku o tom, že by o ty ostatní připomínky, to jsem chtěla jenom, aby to někde zaznělo, protože když to pošlu jen tak na vedení města, tak to většinou zapadne, tak jsem chtěla, aby to někde bylo. Ale co se týče teda územního plánu, tak tam mi jde o to, aby se ty parcely změnily. A ten, k tomu prvnímu, co se týče prodloužení silnice nahoru do na Leteckou silnici, tam úplně nerozumím tomu, teda jedna bych chtěla vědět, kdo to bude prověřovat, a jednak tam bylo odpovězeno, že stejně poslední slovo
bude mít architekt, tak tomu úplně nerozumím, jestli mi to můžete vysvětlit. Nemůžu vám říct, kdo to bude prověřovat, protože teprve pokud dojde ke schválení zadání, tak zpustíme poptávkový řízení na zodpovědného projektanta. A dva zákony, stavební a autorizační, říkají, že za odbornou úroveň vybraných činností ve výstavbě, kam tedy patří i tvorba územně plánovací dokumentace, zodpovídá ta autorizovaná osoba. Ta si musí v případě dopravního řešení k tomu najmout speciálního odborníka, inženýra, jehož práci zaštítí ten zodpovědný projektant územního plánu. Takže to je ta komunikace, bude široká, to vám neřeknu tady já, protože k tomu nemám ani kompetenci jako pořizovatel, ale ten dopravní inženýr, který bude podepsaný pod tím oborovým řešením územního plánu a zaštítí to ten zodpovědný projektant, kterého teprve vybereme. Takže proto je tam tato odpověď, že stejně jako ve velké většině případů je tam prověřit, protože ten obsah za to ručí ta autorizovaná osoba, že to je správně podle všech norem a předpisů. Já jsem se právě zeptat, že v tom případě tohle to je pro všechny, u které je tam vlastně dán, že jakoby prověřit a že to vlastně jakoby posoudí zodpovědný projektant? Ten přijde s konkrétním řešením, za jehož správnost a řekněme legalitu zodpovídá svým kulatým razítkem. Ale není jediný, kdo to posuzuje. Pokud bych použil sloveso posoudí, tak tím, kdo to bylo posuzovat, jsou především dotčený orgány, se kterými to bude projednáváno v etapě toho společného projednání návrhu. Já myslím, že ta námitka míří k tomu, nebo dámám jde o to, jestli ještě bude čas a místo, kdy bude možné vznášet námitky tohoto typu, které oni. Ten čas bude ještě dvakrát při společném projednání a při veřejném řízení a oběma dvěma stranám se nám s těmi připomínkami a potom s připomínkami a námitkami bude pracovat lépe, protože budeme mít na stole ten výkres, tu mapu s tím barevným schématem od toho červeného bydlení až po ty tmavě zelený lesy a zelený plochy přírodní a i ta vaše připomínka už bude moci znít jasněji. Pozemek 286/1 si vymezit jako plochu přírodní, protože tam jezdí ptactvo. A pak si budeme oba dva 100% rozumět a pokud to bude takhle naformulovaný a jak si bude vůle tomu vyhovět, tak tomu vyhovíme. A tu vůli bude mít teda kdo? Ta vůle je tam trojúhelník zodpovědnosti. Za tu odbornou úroveň, jak říkám, ručí zodpovědný projektant, za to, že to je z hlediska zákonnosti, z hlediska správního řádu a procesních věcí stavebního zákona za to ručím já a za to, že to odpovídá nějakému strategickému rozvoji města Lipčice, to je kolektivní zodpovědnost celého zastupitelského sboru. Takže je tam tenhle ten trojúhelník zodpovědnosti. Tak, jestli můžeme dál. Potom je tady podnět 07 pana Minčíka, který vlastně vyvolal to stažení toho materiálu a dopracování. To znamená, vážení zastupitelé, můžete vidět spolu se mnou, že je tam všude prověřit. Pouze v té poslední větě, nebo v tom posledním požadavku, který se týká úzké nudle pozemku 207/2 v Chýnově, v KU Chýnov, která přimyká se k silnici, tak tam je vyhově, protože ten pozemek je tak úzký a v podstatě je to pás podél tělesa silnice, že tam nic jiného se dělat nedá, buď to bude plocha dopravní a pak tam bude umožněn příjezd, anebo to bude plocha nějakého bydlení, smíšeného bydlení a pak tam ten příjezd bude taky. Takže tam je vyhovět, protože je to jednoznačný v těch zdrojích věcích je prověřit. Pak si dovolím obrátit vaši pozornost k připomínce 20 paní inženýrky Musilové. Tam se doplňovaly ty věci, které se týkají revitalizace lokality Z4, což je ta část, řekněme, revitalizace z toho starého výrobního areálu. Tam bylo projeno proti tomu, že tam je podmínka odstranění těch staveb, které by do budoucna mohly svým stavebně technickým stavem ohrožovat své okolí.
tam jsem to odmítl, protože se za tou podmínkou stojí z hlediska bezpečnosti. Pokud ta plocha se jednou má aktivně navrhnout k revitalizaci, tak na druhé straně tam aktivně říkám, že nelze revitalizovat plochu, kde bude podmínky, který rozmístřícení. Nic jiného zatím není. Pokud dojde k sanaci těch staveb, tak ta podmínka v podstatě bude nadbytečná, protože tam ty nebezpečné stavby nebudou. U dalších dvou požadavků je prověřit. To jsou ty obecné připomínky, prověřit možnost šířky veřejných komunikací a předurčovat polohu plochy dopravní infrastruktury lávky. Ještě k té lávce. Pokud se rozhodneme, že tu lávku chceme přesně fixovat jako veřejně prospěšnou stavbu dopravní infrastruktury, tak ji tam prostě budeme muset natvrdo vymezit, protože paní kolegyně mi potvrdí, že pokud je něco vymezeno jako veřejně prospěšná stavba, což je ten nejbrutálnější zásah do osobního vlastnictví, tak to nemůžu vymezit z březe na kilometr. Pokud řekneme, že to je záměr, který je sice hezký, ale 30 let nejávnej, tak je předpoklad, že to bude vymezený jako územní rezerva a potom ten poligon klidně může být 400 metrů. Nic jiného zatím nehledejme. Poslední věc, vymezit pojem šroubárna, tak aby bylo jasné, že se jedná o zónu ze 4A vymezenou platným územním plánem, to je požadavek formální, tam je vyhovět a takto také to bude v návrhu nazýváno. Bod 21, pan inženýr Lukáš Michek, dopsali jsme tam, my samozřejmě jsme odtrhli požadavek prověřit kapacity stávajícího občanského vybavení a navrhnout případně nové kroky pro veřejně prospěšné stavby a sociální infrastrukturu. Je tam prověřit. A potom tam byla schovaná ještě jedna věta, která samostatně má taky individuální jaksi obsah využít zpracovanou územní studii ze strategického plánu města. Tady je vyhovět, protože není důvod, proč takovýhle podklad projektantovi nepředat. Tím neříkáme, že ta studie musí být 100% převzata, protože z hlediska podrobnosti nejde, ale prostě ten podklad bude předán. A pak jsme zjistili, že je tam ještě jeden požadavek ve dvou identických podnětech pana Martina Táčnera, je to bod 29. A potom je to poslední bod 46. Tam jsme z toho textu podnětu ještě samostatně vytrhli větu. Dále žádám pro řešené území stanovit minimální velikost stavebního pozemku na 430 metrů pro rodinné domy. Je tam nevyhovět, protože paušálně to stanovit na 430 metrů je prostě málo. 430 metrů to je fakt hustá zástavba. Představte si, že dneska rodinný domek, včetně zpevněných plot, má nějakých 250 metrů, zbyde tam 180 metrů zeleně, to není ani 50 na 50 zastavená plocha vůči zeleni. Tím netvrdím, že ve výjimečných případech nějaké dostavby, nějaké prouky, to projektant nemůže pustit. Ale stanovit to paušálně na 430 metrů jsem prostě odmítl. Pokud tady autor je, tak se předem omlouvám, ale dopředu říkám důvody. Může se stát, že u vybraných lokalit takto malá stavební parcela bude povolena, protože tam historicky prostě takhle je, třeba díky tomu, že je tam prouka, ale u nových lokalit, řekněme na zelené louce, je pro mě rozumné minimum 800 metrů. Všechno ostatní je akorát přeformátováno, takže 39 stran to nabobtnalo na 44 díky té tabulce, ale nedovolil jsem si tam jinak zasahovat, protože ten materiál vlastně už jednou byl projednán, byl přerušeno projednání. Jiné změny materiálu nejsou. Ode mě všechno a teď budu rád odpovídat. Tak děkuji panu architektu Bočkovi, já bych na dané téma otevřel diskuzi. Nejdřív bych poprosil zastupitele, potom veřejnost. Já jenom se vrátím k tomu předchozímu jednání a ještě jednou chci panu architektu poděkovat za jeho profesionální přístup, jak po té, co jsme upozornili na to pochybení, jak jste zareagoval, protože jste se nepokusil prostě nějakým způsobem narychlo to pořádat, protože jak se ukázalo, teď tak tomu přistoupili ještě podrobněji a byli jste ještě nějaké věce, které se teďka zapracovaly, tak za to jsem velmi ráda. Protože si myslím, že to měsíční držení opravdu v tom samém procesu neznamená zásadní pauzu. A pak mám na vás už jenom jeden dotaz, který se zase ještě vrátím úplně jako na začátek. Když jsme se poprvé potkali, když jste nebyl představená jednání výboru rozvoje města, to máte recitu
to je trošku jiskřivé. Tak to byla fáze, kdy jste měl připraven návrh zadání územního plánu, předtím, než se zveřejňovalo na úřední desce. A já jsem očekávala, že výbor rozvoje bude zapojen do toho ještě jako toho přípravného procesu. V té fázi toho jednání výboru rozvoje jsme se trošku nepochopili a já jsem byla trošku rozhořčená tím, že už v podstatě jste nám nedal prostor na to, abychom ty připomínky, které jsem tam chtěla zapracovat, abychom je tam ještě použili. Nepletu se. Vnímáte to stejně. Takže já bych ráda připomněla kolegyně Mračkové, která v Lučických novinách se snažila uvádět informace o tom, že já jsem rozporovala to, že výbor rozvoje nebyl zapojen do přípravy návrhu zadání. Tak teď pan architekt Boček jako pořizovatel nového územního plánu pověření městem Lipčice potvrdil, že skutečně připomínky, které byly vzneseny na jednání výboru rozvoje v září letošního roku, již nebylo umožněno zapracovat. Tímto Olino žádám, aby v příštích Lipčických novinách můj článek byl uveden na pravou míru a takové nepravdivé údaje, abychom si odpustili. Je to zbytečné. Já bych se ráda ptala. Nech mě prosím domluvit. Na jednání výboru rozvoje se nebyla ani jednou. Ten zrušený byl v říjnu. Toto jednání, pan architekt mi potvrdí, bylo v září. V září jsme se sešli předtím, než bylo návrh zadání územního plánu zveřejně na úřední desce, tak, aby se všichni občané Lipčic během 30 dní kluky mohli této záležitosti vyjádřit. Dostali jsme se do politických niancí. Ne, to nejsou politické niance. To jsou politické niance. Takže já jsem jenom v této záležitosti chtěla, které se vyřeší jaksi po jiné linii a ne na řádném projednání územního zadání. Vzhledem k tomu, že ta informace dostáváme se někam na vyše podstatné věci. Městských novin. Já se ohrazuji proti tomuto tvrzení, které bylo nepravdivé, a žádám zde veřejně, aby v příštích českých novinách tato informace byla uvedena na pravou míru. Děkuji. Můžeme. Takže pojďme dál a držme se zadání. Prosím, další. Já jenom, jelikož jsem teda úvodu územního plánu, tak pokud si najdu pověření výboru rozvoje města, který jsme schválili, tuším, jako zastupitelstvo jednohlasně, tak vrátím se k Diamond House. A tam první bod je, že zastupitelstvo města pověřuje výbor rozvoje města jako poradní a iniciativní orgán zastupitelstva a pověřuje těmito úkoly. Jednání s investory o rozvojových lokalitách. To beru, prosím, tu mou žádost pozvat Diamond House na jednání VRM. A dále prosím, a to bylo zřejmě to jiskření, podporou pořizování nového územního plánu. Já jsem účasten toho jednání výboru rozvoje byl, samozřejmě jenom jako pozorovatel, a v zásadě to, v jaké fázi už je příprava nového územního plánu, tak to bylo jako blesk z čistého nebe, tady to máte a dělejte si s tím, co chcete. Nebylo to v tom výboru nijak projednáno, šlo to rovnou do zastupitelstva. Připomínky jako zastupitelé jsme mohli poslat až jako zásady občané města. Jo, to je jenom za mě tečka. Ještě bych chtěl požádat, je tady veřejnost a vidím tady i zástupce významných ploch, tedy jako je Rinidera, Skanská a další. Pokud mají zájem se vyjádřit, nenutím, ale možnost je. No. Nemáte zájem. Tak, pan Táčne. Krásný dobrý večer. Já jsem autor té jedné připomínky z těch mála, které jsou nevyhově, tak jsem dostal tuto část. Tam to nebylo mínění k tomu pozemku, těch 400 metrů paušálně, ale více mě k tomu jednomu daným pozemku. Jelikož je to poslední vlastně pozemek v té lokalitě volné. A vycházelo to z toho, že ve stávajícím platným územním plánu, který byl zakreslený územní plán i včetně parcelace, tak tam byl zanesen jakoby k výstavbě včetně této dané parcelace. Byla to ta lokalita, kde vlastně to nebylo vymezené, řeknu obecně, jenom jakoby plocha, ale byly tam už zakreslené vyloženě jednotlivé parcely. V té svý připomínce já jsem vlastně tam vypisoval jednotlivé ty pozemky, které jsou vedle toho mýho pozemku, a tam jsou vlastně ty domy stavěny na pozemkách kolem 500 metrů.
a byly povolovány i vlastně v průběhu letošního nebo loňského roku. Takže jsem vycházel z toho, že je to lokalita, kde se staví na pozemkách kolem 500 metrů a bylo to zanesené vlastně, nebo je to dneska v platném územním plánu, včetně daný parcelace, kde bylo jasně vymezený, že ta parcela má 430 metrů už teď. Tak jenom jak se k tomu postavit, vlastně jenom to chci vysvětlit tohle. Ten dovětek zatím nevyhovět je. Nicméně ve výjimečných případech bude připuštěno, že tento prostorový regulativ se nepoužije tam, kde již došlo k rozdělení stavebních pozemků na základě geometrického plánu, pokud tomu ale bude navrhovaná urbanistická koncepce dané lokality odpovídat a bude to dovolovat. Ten pozemek je oddělený, to tedy mluvíme. Má 430 metrů. Pro vás to znamená během zpracování návrhu nás na to upozornit, říct, že tyhle ty pozemky, to, co tady teď říkáte, byly historicky oddělený, že okolní zástavba má plus minus 500 metrů čtverečních stavebních pozemků a pak je to ten výjimečný případ, na který bude územní plán reagovat. V tom zadání v části prostorová regulace se říká, že pro každou zastavitelnou přestavbovou plochu bude individuálně nastavená prostorová regulace, včetně minimální velikosti parcely. Tak, aby jsme paušálně územního stolu nenapálili jedno číslo pro celý Lipčice. Takže je to trochu úkol pro vás, abyste si to pohlídal a upozornil nás na to, že tohle je ten výjimečný případ, kde z těch důvodů je třeba pustit 430 metrů. Neslibuju vám, že ten vybraný zodpovědný projektant bude mít stejný názor, jako máte vy, že se tam tahle ta velikost vidí, ale možný to je, to zadání vám tu cestu nezavřelo. Já jsem víceméně tohle, co říkáte, vlastně popsal už v této připomínce. A ještě bych teda k tomu chtěl dodat, jak jste zmínil o tom, že dneska mají ty domy 250 metrů zastavené plochy, tak já to jsem tam taky zmiňoval a samozřejmě s tím počítám, že tam funguje ještě regulativum v tom, že je tam poměr zastavené plochy a takže na pozemku takhle velkým já nepočítám, že bude dům velký 250 metrů, ale a psal jsem to tam taky, tam je tomu řádně 100 metrů, studíš tam zůstane tý zeleně, asi možná víc než na nějakém větším pozemku, kde se zastaví 250 metrů. Platí to samé, co jsem asi říkal před chviličkou, v okamžiku, kdy budeme mít před sebou mapu, v té mapě bude kód, že to je lokalita 15, ta lokality 15 bude napsáno, že minimální velikost stavebního pozemku 400 metrů, tak řeknete fajn, takhle jsem si to představoval, když tam bude 800 metrů, tak si dáte připomínku, ne, nesouhlasím si tam 400 metrů, protože ten pozemek takhle historicky je a úplně zástavě to nevadí. Pak to bude naprosto jasný. Dneska reagoval na text, dále žádám pro řešené území stanovit minimální velikost stavebního pozemku pro stavbu rodinného domu na 430. Takže proto jsem to vypořádal nevyhovět, ale je tam ten dovětek, který vám otevírá jaksi cestu pro ten výjimečný případ, protože tomu rozumím. Jako sám jsem taky stavař, takže chápu, že když je někde prohlídka, která má 450 metrů, no tak prostě vydá minimální velikost 800 metrů, tak tam v podstatě mám stavební závěr, což nechci. To máme taky. No. Dobře, děkuju. Mě teda vypadá, že tohle to se dá ošetřit i jako poznámkou, že to je pozemek, který vznikl dělením před účinností toho územního plánu a nemusí se tam stanovovat nějaká výměna, protože ono, aniž bychom to dokázali dopředu domyslet, tak se to může takovýto parametr dotknout ještě nějakého jiného pozemku, o kterém teďka Lipčici třeba ani nevíme, nebo vlastně se neozval. Já to využiju a trošku se vrátím k tomu, co pan starosta jako předsedající schůze utnul. Já naopak budu velmi rád a trochu zneužiju to, co jste tady říkala. V okamžiku až někdy v červnu, v květnu budeme mít návrh pro společné jednání, tak mě tím ušetříte spoustu práce, pokud dodám do výboru, aby spolu se mnou projdete a napíšete mi prostě věci, které si myslíte, že jsou blbě z hlediska zadání nebo i z hlediska Lipčic jako takových. A já to říkám naprosto jaksi pragmaticky, protože mě tím ušetříte práce jako pořizovatel a budu rád, že mi s tím pomůžete. A to mě nebude. Dobře. Další dotazy. Když si ještě samozřejmě to rozmyslíte, je to vážná věc, já přečtu návrh usnesení. Usnesení 2. Zastupitelstvo města B na vědomí projednaný návrh zadání územního plánu Lipčice nad Vltavou dle přílohy tohoto materiálu. Římská 2. Schvaluje
zadání územního plánu v Klipčice v Vltavě a za třetí Římská 3 ukládá starostovi města prostřednictvím pořizovatele zajistit zpracování návrhu územního plánu pro společné vyjednání. Prosil bych to slovo pořizovatele si komise návrhová doplnit, aby to vypadlo. Tak, nejsou žádné další dotazy, takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 14. Proti, zdržel se nikdo. Jsme u bodu 4, rozpočtové opatření 5, lomeno 2019. Já vám moc děkuji za konstruktivní a hladký průběh projednání tohoto docela důležitého bodu, pro mě rozhodně stěžejního bodu, a předvolám stejně hladké další jednání dnešního zastupitelstva. V osobní rovině vám všem přeju krásný advent, krásné Vánoce, všechno z kterým dali. Takže poprosíme kolegyni Zuzanu, jestli by si vzala do číslo 4 rozpočtové opatření. Tak vážené kolegyně, vážení kolegové, já budu dneska mluvit trošku víc. Mám tady celkem 4 body, které bych chtěla předvést, ale to tady tím avizovaným rozpočtovým opatřením číslo 5. Víceméně ještě bych ráda uvedla, že veškeré projednávané body prošly finančním výborem, který je projednal a schválil. Pokud je o to rozpočtové opatření samotné, tak tam je navrženo celkem 18 změn, z toho 9 na příjmové a 9 na výdajové stránce. Na té příjmové stránce jsou to kladné změny, zejména v důsledku vyššího výběru daní. A dále jsou tam pohyby směrem vzhůru u ostatních příjmů. Konkrétně se jedná o zvýšení příjmů u položky prodej pozemku města. Dále se zvýšil příjem za separovaný odpad od ekokomu. Je tam nárůst příjmů z úroku a nějaké drobné tisíce za pokuty a přestupky. Na výdajové straně dochází k poměrně významným snížením několika investičních akcí, které nebyly realizovány z nejrůznějších důvodů. Jedná se o opravu kanalizace a povrchu na Sahaře, dále potom o opravu povrchu komunikace v Akátech, výstavba polupozemních kontejnerů, náměstí Svobody pokračování, a tady mám vidím přístavní mol a stojany na kola u nádraží. V důsledku všech těchto změn dojde k navýšení rozpočtové rezervy města. Takže byste se chtěli zeptat na nějaké konkrétní položky, tak prosím. Kdyby si tu žádnou zdůvodnit, proč se nerealizovaly ty jednotlivé akce, ten asfaltový povrch pod Sahrou je mi jasný, to bylo vysvětlený panem Pěničkem, že by chtěl něco ke komunikaci plakátek a náměstí Svobody a stojany na kola. Tak já teda mám nějaké základní informace, doufám, že všechny kolegové doplní. U té komunikace v Akátech má informace, že jsou tam nějaké nejasnosti ve vlastnictví pozemků, takže asi to je ten důvod. Na náměstí Svobody údajně je nějaké nestabilní podloží, je tam prostě navážka, takže i z tohoto důvodu se tahle investice odložila, protože to bude potřeba důkladnější zkoumání. Pokud jde o tu polárnu, tak tam jsme se na posledním výboru finančním domluvili, že my jsme že si by nebylo účelné domluvit se správou železniční dopravní cesty a jestli by nepronajali případně nějaké nebytové prostory, nějaký nebytový prostor v budově nádraží, který by mohl posloužit jako ta kolárna. No a pokud jde o přístavní molo, tam mám informaci, že to je také odloženo kvůli tomu, že se budou čistit břehy a asi by nebylo účelné. Jestli to můžu doplnit, tak pohodně nám to pozastavilo, nečistit břehy, ale bagrovat celou zásuvku. Když se vysíli, by základu nabourali, když jsem si tam jen dneska do zvolky,
takže by povědost mohla být i na povodí. Takže odložili to z letošního roku, ale myslím, že určitě to bude příští rok bagrováno. Ta kolárna tam by byla hezká, kdyby byla vevnitř. Problém je, že oni teď občas to nádraží zavírají a je vůbec jako nepřístupný. Právě ty možnosti, to byl jenom takový nápad, který samozřejmě ještě není vůbec ani první krok nebyl učiněn, ještě jsme nikoho neoslovili, je to nápad starý asi týden. Já bych při té příležitosti možná dal, už několikrát jsem se o tom tak drobně zmínil, že bychom možná mohli jednat s tou zprávou železniční dopravní cesty, který to teď podle mě patří, o tom, že by se vůbec využil ten barák, protože to jednou skončí jako prázdnej, vyprázdněný dům, který samozřejmě dopadne jako nádraží Bubenči, který během jednoho roku je počmáraný a v rozkladu. Že já si myslím, že hledat spolkový dům by bylo možné i tam. I to je cesta. Já jenom mám prosím netrpět to jako hnidopišství, ale musím to zmínit, protože mě to trápí. Jako člena zastupitelstva by vlastně byly realizovány pouze investice z jedné třetiny plánované. Tím, že je to prostě vliv jako externí, a sami byste se asi rádi pochlubili nějakýma investicema. Zas na druhou stranu si myslím, že i flexibilně lze možná v rámci roku nahradit nějakou akci nějakým rozpočtovým opatřením. Jední akce, která se prostě nedaří, vypadá, že nebude realizována, aby se prostě v tom městě ty investice skutečně realizovaly. Je to jenom poznámka. A já na to s dovolením navážu, protože abychom mohli takhle flexibilně reagovat, třeba mít ty projekty připravené a projednané. Když je to stavba, která vyžaduje stavební povolení, tak prostě to stavební povolení musí být připravené, abychom mohli to, co doma navrhnout, takže pracujeme na tom i v této fázi. Já to navážu, že to byl přesně ten problém, proč se spoustu těch věcí nepodařilo zrealizovat. Byla to vlastně ta stavební připravenost a ta projektová dokumentace. Já si dovolím říct, že v současné roce se nám podařilo v těch projektech se právě pohnout s tou projektovou dokumentací i s získáváním teda stavebních povolení, které, když se to tady, je to někdy prostě delší cesta, než bychom si představovali. Tak si myslím, že ten příští rok je v tomhle stavu určitě optimističtější. A jestli vás to trápí, že těch investic byla udělána jen 1/3 té částky, než co bylo plánované, tak nás to trápí o to víc samozřejmě. Takže věřím, že příští rok to bude podstatně jiné číslo. Mně to trápí o kousek víc. Běžte si poděřovat. Děkuji vám za společné trápení. Takže už se diskuze začala. Další diskuzní příspěvek k rozpočtovému opatření. Pokud není, návrh usnesení. Usnesení číslo 4. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 5 s celkovými výdaji ve výši 87 039 600 Kč českých a celkovými příjmy 87 039 600 Kč českých. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti, zdržel se. Dalším tématickým ze stejného oboru, tedy ekonomie, čerpání rozpočtu 30.9. Čerpání rozpočtu za první tři čtvrtletí letošního roku jde víceméně dle očekávání, nejsou tam žádné excesy. Na příjmové straně představuje plnění příjmů zhruba 70% upraveného rozpočtu za zapojení. Na straně výdajů bylo k poslednímu září čerpáno cca 55%. Co se musíme vzít v úvahu, možná to číslo se zavrhnutu malé, musíme vzít v úvahu, že jsme teďka nyní v prosinci a oblížíme se zpátky, do měsíce zpátky. A ty čísla už jsou dneska úplně jinde. Takže asi nemám víc, co bych k tomu dodala. Dle názoru finančního výboru to je všechno, jak mám. Prostor pro diskuzi. Tak, usnesení 5.
Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města 30.9.2019 celkovým výdajem ve výši 29 424 587 korun českých a celkovým příjmem ve výši 75 606 636 korun českých, včetně zapojení zůstatku z roku 2018. Takže kdo je pro přijetí usnesení číslo 5? 14. Proti, držel se nikdo. Ekonomický blok ještě pokračuje návrhem rozpočtu města na rok 2020. Ten dokument, který máme dneska před sebou, je tzv. Provozní rozpočet, čili ta část rozpočtu, která neobsahuje investice, ty investice budeme projednávat na počátku příštího roku. Výše jednotlivých položek vychází jednak z praxe a rozpočetností předchozích období, jinak samozřejmě třeba dle vývoje cen energií a samozřejmě některé položky, na některých položkách se projeví i legislativní změny. Tady mám na mysli třeba zvýšení platových tarifů u zaměstnanců ve veřejné sféře a službách podle nařízení vlády 341 z roku 2017. A nebo třeba nově zavedenou položku krizové rezervy na krizové řízení. Do návrhu rozpočtu města na rok 2020 vstoupí provozní příjmy a výdaje ve výši 52 milionů 903 tisíc korun. Návrh rozpočtu v této podobě byl projednán jak na společné schůzce pracovníků města a rady města, tak potom na jednání finančního výboru dne 21.11. tohoto roku. Já bych tady měla, dovolám si přednést návrh, ten rozpočet byl poměrně podrobně diskutován a domnívám se teda, že asi nebude, kdyby nebylo nezbytně třeba jít položku po položce, kdybyste dovolili a pokud máte nějaké dotazy, tak bych prostě se zdržela u těch položek, které jsou nějakým způsobem třeba výjimečné nebo vás zajímají a to ostatní. Dobře, tak je diskuze, prostor bude. Jiří. Díky. V tom případě bych tam zvídavý dotaz ohledně architektonické soutěže, v jakých parametrech se s ním počítá. Kačko, mohu poprosit, architektonická soutěž. Já myslím, že já myslím, že to byl prostor panu místostarostovi, který dostal za úkol. Tak já si ve stručnosti teda můžu tady z podkladu, které mám. Tak, co se týče architektonické soutěže, tak v současné době je vlastně vybrán tedy ten, kdo tu architektonickou soutěž bude organizovat. Ten typ soutěže bude tzv. užší soutěž o návrh, takže finální projektovou dokumentaci. A bude se tedy týkat, jak už tady asi několikrát zaznělo, rekonstrukce současného městského úřadu, stavby nového spolkového nebo městského domu v místě těch dvou vykoupených nemovitostí na přetřece křižovatku a té vlastní křižovatky. Jsou to vlastně tři teda tyhle věci. Co se týče té finanční náročnosti té architektonické soutěže, tak ta vlastně spočívá z takových dvou hlavních částek. Jedna z těch částek je teda vlastně odměna pro organizátora té soutěže, kde v tom rozpočtu byl nějaký nárok 400 tisíc. A tou další relativně vysokou částkou je samozřejmě odměna pro soutěžící. Ta odměna pro soutěžící je nějaký, nebo v souhrnu dělá přibližně 1 milion korun a vychází z nějakého předpokladu té výše možné investice a nějakého vlastně procenta, které se z té investice odehrává. Jsou to částky, které jsou relativně vysoké, nicméně je to teda nějaký vlastně standard, který vychází z České architektonické komory a jsou to teda běžné částky, jestliže se chceme u takovýhle architektonickou soutěž ukázat, nebo chceme ji skutečně provést, chceme přitáhnout zajímavé architekty, tak jsou to prostě nějaké videa, které jsou s tím, které jsou zpravené. My už jsme rozhodnutí, že tady bude stát spolkový dům a pokud ano, tak určitá soutěž neřeší větší souvislosti, jako je třeba parkování,
pokud tam bude ples a bude to stát pár set aut, stovka. Já vím, že to parkování tady bylo řešeno, nebo bylo nějakým způsobem diskutováno několikrát. My se domníváme, že to není takový problém, který by měl zastavit ten záměr stavby městského domu tady v té lokalitě. A to už jsme rozhodnutí, tady je to bude stát městský dům. Podívejme, že ta dohoda původně byla jiná, kterou se tady nekupovali. Jsme rozhodnutí, že tam bude stát městský dům. Myslím, vám na čím Kdo je to jsme? Kdo jsou to ty jsme? Ty jsme, co jsem pochopil, tak jsou vedení města, jsou to členové třeba výboru rozvoje města, kteří proti tomu neznesli nikdy nějaké námitky a souhlasili s průběhem tady té akce. My jsme tam o ničem nehlasovali, ale myslím si, že jste měla bez pochyby prostor říct. Ano, jsem proti takovéto soutěži. Ještě nejsme u konce, připravy toho plenání. Že to, co tady Jirka namítá, týkající se toho parkování, si myslím, že ještě prostor, aby se do toho zadání minimálně, aby se tím ti uchazovali. Teď se myslím, že se nebavíme o parkování, bavíme se o záměru výstavby městského domu v tom daném místě. Prosím, tak on. Tak jestli, takže to znamená... Já jsem své výhrady k pouze spolkového domu na náměstí sdělovala jsem je naposledy včera, kdy jsem odůvodňovala, proč jsem vnesla jednu připomínku k tomu, aby se neurčovala poloha komunitního domu pouze v místě těch dvou koupených domů, a aby se případně uvažovalo o tom, že by část té jakoby spolkové činnosti nebo případně sálu mohla být integrována i do současné budovy městského úřadu, protože historicky toto byl hotel, byla tady hospoda, tam, kde je knihovna, byl velký sál. Takže našla jsem tam připomínku tohoto typu a odůvodňovala jsem ji tím, že by právě bylo možné trošku změkčit rozptyl lidí, kteří se můžou nacházet na nějaké početnější kulturní akci, aby necházeli přímo do křižovatky. Takže moje výhrada vůči poloze spolkového domu, se kterou opravdu opakuji stále, poloha v té křižovatce mě se nelíbí. Jo, to, takže neříkejte, že jsme se na tom shodli, to jsme se nikdy neshodli. A já jsem tohleto se opakovala stále a proto, pokud má probíhat architektonická soutěž, nechci jí bránit, protože samozřejmě může vzniknout nějaké řešení, které bude opravdu inovativní, možná nás všechno překvapí, protože mladí lidé můžou prostě přijít s nějakým úplně jiným pohledem, my jsme tady zahleděni prostě do nějakých našich představ. Takže proto jsem říkala, pojďme nad tím přemýšlet ještě jiným způsobem, když už teda určujeme tyto tři budovy, nebo tři stavy objektů, tak proto jsem vnášela toto. Ale mé výhrada vůči poloze tam stále trvá. Dobrá, k tomu já bych k tomu já bych dodal, že vlastně ten návrh toho zadání, který vzešel od městského architekta, přesně tohle to umožňuje a byla to ta připomínka, která vlastně souhlasila s tím, co v té architektonické soutěži se předpokládá, že by bylo teda v tom zadání. To je, myslím, ve shodě, že to řešení je variantní, ať by byl, řekněme, více ta spolková část, tady v místě současného úřadu a víc úřední část třeba na druhé straně, ta architektonická soutěž, nebo tak, jak se vypracovává v současné době to zadání ve spolupráci s výborem rozvoje města, tak to umožňuje. Pan Šešel se hlásil? Já jsem se dlouho vytrvale hlásil. Jiří, prostor pro zadání teprve nastane. Jo. Takže je výbor rozvoje města, tak i schvalovací orgány, se vyjádří k tomu, jak bude to zadání vypadat. To trošku rozhodnutí, ale už tady padlo to, že už je to rozhodnutí, tak proto jsem se... Podle mě, jestli si dobře vzpomínám, na jednání výboru rozvoje města, tak jsem položil panu jednomu z těch pánů, co tam byli, otázku, kdy bude prostor pro zadání. Prostor pro zadání bude, kde se vyspecifikují určité typické tématické okruhy toho zadání. Vidím, že se mezi sebou neshodnete, ale pojďme dál. Shodneme se. Já si myslím, že se shodneme. Shodneme se. Ano, prostor pro toto zadání bude prostě. Můžu se zeptat ještě?
Já vždycky znesu nějakou připomínku a ono to pak odejde někam úplně jinam, než jsem původně zamýšlel. Mně šlo o to, a teď mě opravte, já už tu paměť nemám takovou, zdali zastupitelstvo jako nejvyšší orgán města někdy rozhodlo o tom, že bude spolkový dům, to je jedno rozhodnutí, a že spolkový dům bude na náměstí. Pokud ne, a já si nespomínám na to, že by to takhle explicitně bylo někdy řečeno, možná jsem u toho nebyl, nevím. Pokud ne, tak já bych stál o to, aby v rámci té architektonické soutěže, nebo jak tomu říkáte, byla vypracována varianta, že ten spolkový dům nebude tady na tom náměstí. Protože chcete-li slyšet můj osobní pohled na tu věc, tak já si myslím, že spolkový dům Lipčice nepotřebuje. Já? A má paměť je možná tak chabá jako vaše. Si to taky přesně nepamatuju, tenhle ten okamžik, abych si pamatoval přesně to usnesení, jak znělo. Ale padlo usnesení, že se má uspořádat architektonická soutěž na podobu, na řešení, na městečka. Ale u spolkovým domů tam nic není. Ani to řešení, že tam bude spolkový dům, to nevylučuje. Protože já mluvím o těch variantách. Bude-li to nějak krása nesmírná, tak změním svůj pohled. Takže dovolím si využít svého práva, jsme u ekonomického bodu. Jiří, dostal jsi odpověď. Ano, možná děkuji za tu poznámku, že jsme u ekonomického bodu, pak já mám ke zvážení, zdali je rozpočet na pozorci adekvátní, a to je spíš moje otázka k vám, za předpokladu, že by rozsah té studie měl být vyšší. Zejména s tím souhledem na to, že vy jste ukázali, že se prostor před školou až, řekněme, k nádraží dá využít i nějakým kreativnějším způsobem, teď máme mysli trhy, tak zdali by ta soutěž neměla řešit i tento prostor a v takovém případě zdali by rozpočet na ní eventuálně neměl být adekvátně navýšen. My se domníváme, nebo já se domnívám, teda, když budu mluvit jenom za sebe, že má smysl, a bylo to vyjádření pana architekta, městského pana architekta Opočenského, že je účelné řešit konkrétní lokalitu, konkrétní věc, než se pouštět do nějakých širších urbanistických vztahů, kdy stejně ten výsledek je potom často nějakým způsobem matný a nepřináší konkrétní řešení. Takže za mě, ano, je správně, že jdeme cestou zaměření architektonické soutěže na jasně definované objekty, jasně definované místo a řešení toho daného místa. Já za sebe říkám ano, já bych tady viděl spolkový dům na náměstí, jestli ta vůle nebude v rámci širšího zastupitelstva, tak si myslím, že z hlediska toho, že už tady jsme v nějaké relativně, nechci říkat úplně pokročilé fázi, ale jsme v nějaké, řekněme, střední fázi, že jsme řekli ano, uděláme architektonickou soutěž na spolkový dům a rekonstrukci městského úřadu a rekonstrukce revitalizace tady té křižovatky, tak si myslím, že už tenhle ten okamžik, nebo před tímto okamžikem, kdy jsme tady, tak ta jasná výtka a ten nesouhlas s tím měl tedy zaznít třeba na výbor rozvoje města. A ta soutěž se jmenuje soutěž na architektonická soutěž. Nové centrum Lipčic. Nové centrum Lipčic. Já to novým centrem Lipčic, který spolkový dům nutně nevidí. Já bych jenom říkal, že... Ano, ale v tom zadání... Já bych jenom pozvěl na tu otázku, která byla, jestli je to poslední zápis, nebo další zápis kontrolního výboru, tak tam jsou vyjmenovány všechny ty usnesení, které se tomu dítě jako nesměně nebude. Takže není potřeba nikdo, jsou všechny v kontrolním výboru zápis. A opakuje se, všechny zápisy opakují je splněné body. A tam jsou všechny usnesení, které si týkají. Jenom ještě Jiřímu tady, dovolu si, já opravdu, že jsem ti... Já se hlasím potom. Tak, dobře. Jenom jsem chtěl říct, že pokud bychom pozorní na to, to samozřejmě víte, že řešit architektonickou soutěž od náměstí Svobody po Černou horu je určitý problém, protože tam nám toho moc nepatří. Komunikace je krajská, baráky jsou soukromé, takže to je určitá předem upozorňuji problém, který by nastal. Tak. Já jsem jenom, jestli bys, jsem teda chtěl požádat tady předsedkyni výboru rozvoje města, jestli bychom na další jednání výboru rozvoje města hlasovali o tom, jestli má smysl pokračovat v té architektonické soutěži, tak je doposud navrhována s tím tematickým zaměřením. To znamená rekonstrukce nebo adaptace městského úřadu, rekonstrukce křižovatky a záměr stavby městského domu.
Nebo co? Já bych prosil, abychom na tom výboru tedy nějakým způsobem jasně hlasovali, aby tam jeho členové deklarovali, jestli v této architektonické soutěži, která si myslím, že je v celku zřejmě definovaná, jestli v ní tedy pokračovat, jestli ji skutečně udělat, anebo jestli ji tedy nedělat. Dobře, a výsledek tohoto hlasování vezmete zastupitelstvo, který se k tomu vyjádří. Věci, které jsou projednávané ve výboru rozvoje města, jsou následně minimálně o nich informováno zastupitelstvo města, jaké věci se tam projednávaly. V rámci té architektonické soutěže jsou potom kompetence, které má, něco má nějaké kompetence má rada města, něco má zastupitelstvo města, něco má odborná porota. Roman. Ono je to takový jako pocitově a myslím si, že to jako z té diskuze trošku mě aspoň teda vyplývá, proto to rozhodně zmiňuju. A je to, že vlastně tím, že jako automaticky souhlasíme s architektonickou soutěží, což jako je správná cesta, zaplatíme za ní, že se vracíme k té původní variantě, o kterou jsme jako stáli a která byla zrušená, že se tím teď vracíme a je obnovená, to je jako správná cesta, rozhodně. Ale je to takový jako vlastně, přesně jako měl by nejdříve následovat, nebo být ten krok, rozhodnout o tom, že tam ten spolkový dům bude, a pak, že tam bude teda ta studie. V momentě, kdy vlastně takhle říkáme, že studie je OK, nebo teda soutěž, pardon, když se dobřoval, soutěž je správně, tak vlastně si automaticky trošku jako bereme jako rozhodovací jako schopnost o tom spolkovém domě jako celku. Že už budeme v jeden moment tak daleko, že je nesmyslný vlastně se zabývat jako nějakýma třeba podmínkama, za které chceme, aby ten spolkový dům skutečně vzniknul. Takže je možný možná tohle v průběhu ještě nějak odfiltrovat. A ten dovětek zní a potom bude ten argument, kterým budeme tady konfrontováni, ten argument bude znít, když už jsme do toho dali tolik peněz, tak přeci to nebudeme sotat šupníku. Ale je to jenom vysvětlení. Já vám dokončím tuhle věc konzultovat s panem městským architektem Opolčenským a vyslechnout si jeho názor na věc. Dobře, to je asi celý, co ale... teď můžu říct. To zadání může být samozřejmě jako vyřešte nám tady jako, co by kde mělo být blivčící. Ne, tak jinak. Ale to se obávám, že ten architekt nám tuhle odpověď nikdy nedá. Tak jinak. Ten architekt už do nějaký míry chce vaše rozhodnutí a říct ano, my chceme spolkový. Jako město má říct, ano, my chceme spolkový dům a my tady pro něj máme teda nějaký pozemek, kde by se ta věc jako dala rozhodovat. Ano, můžeme udělat předtím teda studii, kde budeme se rozhodovat, jestli ten spolkový dům má být na náměstí, jestli má být na zahradě Zušky, jestli má být tamhle. Budeme se nějakým způsobem rozhodovat, jak ti teď řeknou, no podívejte se, ono to je v zahradě Zušky, ono to je tady na náměstí, ono to je, když přestavíte plovárnu, nebo když si koupíte nádraží a přistavíte tam sál teda k nádraží. Všechny tyhle věci jdou, ale neřeknu vám, udělejte tohleto. To finální rozhodnutí je stejně do relativně velký, nakonec nějaké politické rozhodnutí, které vy musíte udělat. A musíte se nějakým způsobem prostě rozhodnout. To ten architekt za vás úplně tohleto nevyřeší. Já se jenom domnívám, že si myslím, že mezi náma zastupitelama, nemusím to být jenom já, ale já mezi ně jako patřím v nějakém bodě. Tak si vlastně jako chci odpovědět na to, jakou cestou vlastně dobře opřipomínkovat tu věc, aby jsem vlastně byl jako za dobře s tím spolkovým domem, jo. Takže pokud to máme dělat jako skrze výbor rozvoje města, nech to tak je, řekněme si, že tohle je ta cesta teda. Ano, je to samozřejmě. Zastupitelstvo to vlastně nějakou dobu ještě nebude, nějaký formě. Řešíme nějakým způsobem teď, možná by vám to tady řekla nejlépe paní předsedkyně výboru rozvoje města, v současné době se bude vlastně řešit se nějaké podklady, které budou potřeba k tomu zadání, je nějaký nástřel toho zadání, jakým způsobem mohlo vypadat. To vlastní zadání potom už děláte vlastně ten organizátor soutěže. To zadání není jenom, samozřejmě jako nám jde lajcky jenom o tu obsahovost, spokojit, nespokojit a tak dále. Ten organizátor tu soutěže samozřejmě dělá i celou tak, aby to bylo procesně naprosto v pořádku a odpovídalo to právě, ano, pak ta soutěž nemohla být napadná a tak dále. Tohle to je věc, která se bude řešit, řekněme, nějaký leden únor. To finální zadání. A výbor rozvoje města má další schůzku poslední úterý den. Takže tam určitě se bude nějakým způsobem, že se projedná.
Já bych připomněl, že projednáváme rozpočet na příští rok, že bychom se k tomu měli vrátit a to přerušit pro tu diskuzi. No, ale to vůbec to, ne, v tomto okamžiku nemá smysl. Soustředili jsme se na detaily. Ne, nemá to smysl, ale potkáváme se teď tady na tomhletom místě. A snažíme se prostě najít cestu k nějaký jako konstruktivní spolupráci. Já si myslím, že pan místostarosta tohle to ode mě vnímá. A pro mě ta diskuze rozhodně hodnotná. To tady bylo řečeno, že výbor města probere. Já si myslím, že tohle, ale pojďme také o tom, čemu v tom. Souhlasím a asi je to správný. Já si myslím, že v programu jednání máme ještě, budeme mluvit o výboru rozvoje města, takže nám odboju tuhle tu diskuzi přesunout, když tak, do výboru rozvoje, protože tam furt ještě budeme mít možnost eventuálně, že byste chtěli vytvořit nějaké usnesení, tak to k tomu ještě nějaký způsobem připojit a myslím si, že to bude obsah, který k tomu bude patřit. Jestli souhlasíte, abychom teda dotáhli k tomu usnesení. Takže jsme u výboru rozvoje, finanční kontrolní výbor, tak jestli s tím souhlasíte, protože tematicky tak tomu bude patřit. Si dovolil vás poprosit, jestli jsme pokračovali teda projednávání ekonomického bodu. Pokud tomu tak není, přečtu vám návrh usnesení. Zastupitelstvo usnesení 6. Zastupitelstvo města schvaluje návrh rozpočtu na rok 2020 jako vyrovnaný s celkovými příjmy ve výši 52 093 000 Kč českých a celkovými výdaji ve výši 52 093 000 Kč českých. Kdo je pro přijetí usnesení? Děkuji. 14. Proti, protože ostatní. Jsme u bodu 7, a to je vyhláška o místní poplatky. Já bych poprosil pana Pavlíka, jestli by mohl si domluvit. Já jenom tomu dodám, že byl dotaz učiněný, odpovídal jsem všem zastupitelům na doplňující otázku, když jsem teda poslal novou vyhlášku pro kontrolu, dále jsem ukázal na důvodovou zprávu, kterou vlastně zpracoval pan místostarosta v radě města s tím zájemnými grafy a s tím, že teda opravdu položky, které se mění v té vyhlášce, jsou ty položky, které navrhla rada města, jedna poplatku za biopopelnici, která jde do toho katedry kapitační platy zahrnout a je tam nový text vyhlášky podle vzoru ministerstva vnitra v souvislosti s nějakou druhou změnou zákona o místních poplatcích. To znamená, že jestli řekněme ta hlavní položka samozřejmě kromě záboru z 3 korun na 5 korun, to není tak podstatné, ta hlavní položka je teda zvýšení té kapitační platby z 500 korun na 5 korun. Ten dotaz, když jsem ho posílala pana Benka, já jsem ho směřovala, že každý jsem chtěla vědět, jestli jste dělali a ten dotaz na Rusku, jestli jste dělali nějakou kalkulaci, kolik vybereme peněz a kolik nás ten svoz stojí a teďka, když to teda navýšíme, jak se posuneme, protože si pamatuju, že jsme dělali strategický plán, jak tam vlastně vyšlenilo, že naše poplatky jsou nejnižší a nejvíc doplácíme tady do širokého dalšího okolí. Tak jestli si nejdřív té otázce, kolik nás to stojí a jaký máme zase naopak jakoby příjmy z toho odpadu, to je přesně ta důvodová zpráva, která zazněla v zápisu z Rady města, kdy třeba v roce 2018 výdaje byly 4 195 000 a ty příjmy, které se skládají vlastně z příjmu jak za platbu občanů, tak od společnosti Ecocom, kde dostáváme za ten šedivý odpad, tvořil 1 535 000. Takže ten rozdíl je, řekněme, v řádu nějaký 2,5–2,6 milionů. V současné době vybíráme, řekněme, ty příjmy, které jsou od občanů, nejsou prakticky ani třetinou těch výdajů, které jsou s tím nakládáním s odpady spojeny. Není to nějaká jako ty náklady, které jsou spojeny s odpady, se samozřejmě řídí nějakou prostě smlouvou s firmou, která nám ten odpad prostě odváží, likviduje skládkovné. Není to něco, co by bylo nějak jako excesivní, jako, že u nás je to zrovna takhle dráje. Prostě ty náklady jsou všech okolních obcí velice, velice podobné. Pokusil bych se zodpovědět tu otázku, kolik nám přinese to zvýšení.
to zvýšení podle nějakých základních hrubých propočtů je předpoklad, že nám přinese zvýšení nějakých, řekněme, 200-250 tisíc korun. Není to nic zase, co by nás jako úplně zachránilo. V těch výdajích se počítá ponovu, teď snad obce mají povinnost svážet ten bioodpad i přes zimu. Já nevím, jakým způsobem je to zajištěno, jestli těma červenýma kontejnerama, nebo jestli zůstanou nějaký popelnice, nebo jak. A otázka moje zní, kolik to bude stát navíc, jestli nám to nenaruší zase tu rovnováhu, nebo tu, respektive jestli to nezachová tu nerovnováhu mezi těma výdajem a příjem. Tak víme o té povinnosti, spíš na cestu reálnosti, protože pokud bude zima jako jede, asi nebude problém, pokud bude duší zima a tak dále, tak je problém samozřejmě se zamrzání pěku a nic, takže to se musí tomu vyjádřit ještě firma Regio. Samozřejmě v tom zákoně není konkrétní způsob, jak to zajistit. Jak jste říkal, díky tomu, že máme ty červené kontejnery, máme tu technologii, v které by to muselo úplně zamrznout, tak můžeme to řešit. Tam v tom případě jsou to v podstatě naše nějaké režijní náklady a nějak by se to extra neprojevilo, protože to není subdovatel dále a sami. Takže když třeba nebude sníh, budeme vyvážet červené kontejnery, když bude stěhová kalamita, tak ty kontejnery se asi nevyvezou. Stejně se k ní nikdo nedostane. Takže tam si myslím, že by ten nárůst nebyl. A pak je tady další problém, proč se ten poplatek zvyšuje, a to jsou ty zákonem ustanovené takzvané vytříditelnosti. Takže tam ta vytříditelnost bude klást zvýšené nároky na tu separaci a to už musíme zaplatit. Nemám představu za tím, kolik to bude stát, jako bude na vytříditelnost, záleží jako je důvod třídy. Takže těch 200 tisíc to určitě pouští, prostě tyhle ty věci, které získáme na víc. Tam to rozdíl rozpočtu vlastně se navyšuje v odpadovém hospodářství ty výdaje o nějakých 5%. A my vlastně tam máme ten místní poplatek navyšovat o 40% na jednotlivce. Je ten poplatek, který byl původně stanoven, to je těch 500 Kč na osobu, byl stanoven někdy v roce 2007. Od té doby se s tím poplatkem nikdy nehýbalo. Mohli bychom samozřejmě třeba každý rok jako s tím poplatkem hýbat o 5%, nějakým způsobem to takhle zvyšovat. Ale je důležité si teda říct, že s tím poplatkem 12 let vlastně nebylo výbáno, byla pak zavedena teda ta sleva, že jo, do 15 let a zase naopak ty osoby na 70 let. Takže ano, nekopíruje to bez pochyby ten nárůst o 5%, který bude vlastně nějakým způsobem třeba meziroční, ale je to nějaká kompenzace i toho růstu, který probíhal v rámci těch jednotlivých let okolo roku 2007. Na tom se pamětník a něco si pamatuju, protože ten poplatek se několikrát byla tendence ho navyšovat a vždycky se to smetlo se stolu s tím, že poprvé by se to zvýšilo, takže by to likvidace začaly vyvážet různě do lesů a podobně, tak vždycky z ekologických důvodů se ten poplatek držel co nejvíce a tak jsme se dostali tam v tom, že přišlo tam, kde jsme. Doplním, že my jsme vlastně snižovali tím, že jsme dali spoustu úlet. 16, 17, ale spoustu úlet, takže my jsme se odličně přišli. Tak ještě dodal, zase to bylo v těch úrovních zprávách, že ten poplatek, vlastně navrhovaný poplatek 700 Kč za osobu, je když se podíváme do těch okolních obcí, tak bude někde vlastně na nějakém průměru. A nevím, jak ty okolní obce budou samozřejmě napišovat, nebo nebudou napišovat, protože by nápady byste rozloušili. Ano, paní? Já bych se zeptala řada okolních obcí, zvýhodňuje občany, kteří nechávají kupalice vyvážet třeba jednou měsíčně. Tím, že platí poplatky nižší než ti, kteří vyváží kupalice každý týden. O této možnosti jste také uvažovali? U nás v obci je to samozřejmě komplikované v tom, že ten svoz toho odpadu není jednotný. Kdybychom byli v situaci, kdy máme všude jenom jediné domky a každý má prostě svou popelnici, tak ta situace je mnohem jednodušší než v okamžiku, kdy jednak máme velkou část města, kde jsou to samostatné veřejné domky a jsou to ty jednotlivé popelnice, ale zase máme relativně velký podíl toho odpadu, který se sváží vlastně jakoby, řeknu centrálně, jako tady z sídliště Sahara, kdy máte ty velkou domky. Jak chcete potom kompenzovat to tady pro ty občany? Jo. Já za mě osobně bylo by úplně nejlepší super, každý by si nebyl cešel zbytkou odpadu, tak by to zvážil, zaplatil by to peníze. Jo. Ale dali jsme se
dlouhodobě nějakou cestou prostě té kapitační platby. Uhnout z ní je v tento okamžik jako těžké. Ta kapitační platba má bez pochyby svoje nevýhody, má bez pochyby svoje výhody. Myslíme si, že prostě chceme pokračovat té kapitační platbě. Ano, bylo by to pěkné, nevím jak. Pan Žná stál za to jako nějakým motivačním způsobu, jak lidi motivovat k tomu, aby se přidělili. Za mě do budoucna si dokážu představit, regulovat, já se obávám, že s tím, jak spíš můžeme očekávat v oblasti odpadového hospodářství, prostě nárůstu těch nákladů do obce, tak si dokážu představit nějaký mechanismus, kdy a bojím se, že prostě bude docházet na vyšování poplatků. To jako no, to se nalejme prostě jako čistý hodně. Tu část, co budou platit občany a co má teda, nebo co vezme vlastně město z toho společného rozpočtu, jo, si dokážu představit regulovat podle třeba nevím, přesně nějakého procenta vytříděného odpadu, jak se to podařilo OK. Jestliže se zvyšuje procento vytříděného odpadu, tak ty poplatky můžou narůstat nižším tempem. Když to nebude fungovat a nebude větší podívat vytříděného odpadu, tak ty poplatky budou narůstat vyšším tempem. Samozřejmě předpokladem pro vysokou vytříditelnost je ta možnost toho třídění. Jo, jsem frustrovaný, že přejdu dáme za Černou horu prostě ten odpadu, protože to tak vždycky se rozhoduje jednou za čas, jo, a jsou tam ty popelnice plní. Takže bez pochyby i další nějaká analýza a nalezení dalších míst, kde posílit ta svozová místa a tu jejich kapacitu je další plánem. Víte, že v posledních letech jsme tady v té oblasti investic do svazu toho odpadu město investovalo relativně velké prostředky, myslím, že třeba ty polopodzemní kontejnery se osvědčily, že si ta kapacita se navýšila, nejdou vybudovat všude, zrovna to tady teda máme začerné hodu, byla strašně fajn, ale nejde to, tam jsou tam sítě a tak dále. Bez pochyby budeme hledat další lokality, možná i nějaké lokality, které nemusí se řešit polopodzemními kontejnery, ale jsou to třeba nějaké odhledejší lokality. Mě napadá, kdyby našli věci, nemáme tam žádnou možnost třídění odpadu, musíme to někam vozit. Možná by zrovna taková lokace se zasloužila nějaký místo na svozu odpadu. A možná, kdyby se mi podařilo najít to místo pro sběrný dvůr, kde zase ten separovaný odpad se dá odkládat do nějakých větších komunálních. Bez pochyby to je velké téma. Bohužel město v ten okamžik prostě nevlastní nějakou plochu, kdyby ten sběrný dvůr mohl rychle vybudovat, kdybychom ho vlastnili, tak si myslím, že už ten sběrný dvůr stojí, nebo ho teď stavíme. Hledáme lokality, jsou nějaké jednání se soukromými vlastníky, kde by ten sběrný dvůr mohl případně vzniknout. Při té příležitosti bych velmi plédoval za to, aby se ještě jednou podívalo na tenhle odpad v rámci centra města, protože tady došlo k tomu, že původní místo, které bylo tady pod tím tržním místem, tak bylo zrušeno ve jménu nějakého parkování a byly zřízeny, jako náhrada byly zřízeny ty velkoobjemové kontejnery, které jsou dobrý, hezký, ale jsou do kopce a jsou na okraji města v podstatě. Ty budou stačně vyvolovat Matoušku jednou, to jo, já ale... Já myslím, že Matoušek tam dal podle zákona, to do toho dělá. Jasně, podle zákona, to víme, jak to funguje. A takže kdyby se podařilo najít nějaký prostor, kde by se tady v centru města, protože tady můžu jít za Černou horu, nebo do kopce, nebo já nevím kam všude, že? Tak bylo na to jako poznám. Za kulturákem tam. To měně do kopce? No, to do kopce vydělá. Mám to tady na ceně jako poznámku, pokud jsme se dělali. Děkuji. Tak vážený. Vladimír. Já ještě přispěju, když jsme zavřeli ty podrobnosti, tak ještě připomenu, že před lety jsem tady navrhoval, aby se zvýšila kvalita třídění odpadu. Takže by se měl kontrolovat, jestli ty občané opravdu třídí, protože podle zákona o odpadech jsou občané povinnosti. To je to stanovná povinnost, nikoli, jestli přijde nebo nechci třídit. Já se hlavím jako inspektor. Já mám dost času. Já si myslím, že máme třeba, myslím, že budeme prostředí Petra Šerfelda, který se to ale je to jedno. Stejně to tak dopadne, že jste byli jednou kontrolovat, protože nebude to kam dál. To bude postižitelný, pokud jako vůbec to bude postižitelný, v podstatě u těch dokážů, jak budete řešit tu sami. Jo, takže ti, kteří v podstatě se snaží třídit, což si myslím, že těch rodinných dokách, jako opravdu většina těch lidí se o to snaží, tak ta Sahara v tomhle, to nejsem vůbec zaměřená proti někomu, kdo byli na Sahaře, ale prostě to je daný vždycky tím tou anonymitou. Jo, že prostě je tam velký kontejner, tak se to tam nahází, je to
ale i když tam něco takového nejde, tak do těch určitě, kdo to tam hodí. Máte pravdu, že problémy tady jsou. Jo, ale zase přeci, že je dílčí problém, to nás nesmí uvrhnout do toho, že se na všechno vykašleme v tomto smyslu. Ale já si myslím, že tady musíme se snažit po maximum. Prezekucí, to není prezekucí, to je jako když někdo dělá dopravní přestupek, tak je potrestané. Ale když máte ho jak potrestat? Já bych řekl, že platí výhledky. Ty mechanizmy. Proto nejsou připravený stejně jako pro měření ovzduší, aby lidé nepálili nebo nehoty, zákon, legislativa je platná, úřady mají tu povinnost a nevidím tu cestu, ale v tuhle chvíli to není předmětem, děkuju za tu připomínku, ale ta metoda tady není, ten postup. Abych si prosím jenom vyžádal nějaký vývoj našeho separovaného odpadu v čase, to určitě jako vlastně ta firma dokáže poskytnout. A bude na tom vidět vlastně, jak na tom jsme v poměru prostě v čase. Já si myslím, že zrovna na Sudvišti je to takový příjemný hobby z těch polohozených kontejnerů potkal se sousedama, který si držíme vzájemně ty víka. Je to docela hodný. Jako, je to myslím jako pozitivně. Jasný. Jestli můžu teda, protože nejsem zastupitel, Marcelo. Když vemete globálně to odpadní hospodářství, tak ano, narůstá nám, ale když se podíváte na ty jednotlivé segmenty, tak nám narůstají výdaje hlavně v té separaci. Proto si myslím, že třeba věcí se nesepanuje málo. Já bych řekla, že se separuje hodně. Tady spíš máme problém ten, že dříve jsme neseparovali a platili jsme za vyváženou popelnici, do které jsme dávali všechno. Bio odpad, těžkou trávu, všechno. Teďko se separuje, denně kolem toho stání, tak vidím za Černou horou, jak je to pořád plný. Zvýšily se počty těch stání, častěji se vyváží a přesto pořád platíme stejně za ty popelnice toho TKOčka, které nám vyváží a které zdaleka nejsou teda tak plné, jako byly předtím, když jsme se separovali. A tady si myslím, že by třeba šlo nějak dojednat s tím, pane Fejný, když už na to upozornil, Leta, Regiosem, že oni nám, my neplatíme za množství vyváženého, my pořád platíme za počty popelnic. Ať to zvážilo 1000 tun nebo 50 tun, my prostě zaplatíme pokaždé stejně už celý ty roky. A to si myslím, že tady by... Mě zavádějí už zkušené technologie vážení každé popelnice. To nalaze si už to dělali, ale se to... No ne, nalaze si. Tak jestli by teda... To je možná taková jako myšlenka, nějaká teďka, možná to je blbost. Moje zkušenost je taková, že my naplníme popelnice jednou za měsíc, my naplníme každý týden. Tak možná, že takových nás je většina, tak jestli třeba jako si neříct, neskusit, svost třeba jednou za 14 dní. Ale to by zase, to je jako jeden soused, to tam dá každý týden dvě krávy za 14 dní, ale oni počítají tu trasu, oni jsou popelnice v obci a pak je jako každý týden vývoz, ale nepočítají, kolik ten svoz vypezli popelnice, tak by to nepočítají. Já si myslím, že to, co říká Pani Tedy, ale to samozřejmě výborný podnět a pro věřit, že se v návrhu nešlo přehodit způsob přítání odpadu od našeho nebo odběratele odpadu, tak že to by stalo za prověření něco, aby se nějaká úspora mohla hodit. A ona by nebyla cesta udělat dvě nálepky, jedna, která by znamenala měsíční vývoz a druhá, která by znamenala pravidelný týdenní vývoz. Jestliže to v tuto chvíli stejně není podle kilogramů, ale to podle něčeho jiného, tak ti to vlastně nic moc asi neřeší. Proč se dá předměnit na systematy na ty kilogramy předměnutá? No jo, ne. Určitě bych poradil to, co vím, že se zavádí, zatím to zkoušejí, to kusné měření, požádat Regios o zařazení do toho systému. Přišlu vám návrh usnesení, souhlasíte? Tady já bych měl ještě proti návrh, mohli? Nikdo nezvednul, tak navýšení našeho rozpočtu jenom v daňových příjmech je zhruba o 5 milionů na příští rok, necelých 5 milionů jenom na daní, co se nepletu. A tohle navýšení na poplatku za odpady tvoří ani necelých 5% toho jenom navýšení našeho rozpočtu. Proto se ptám, jestli je zcela efektivní s ohledem na to, že chceme nějakým způsobem na základě téhle diskuze třeba změnit to, jakým způsobem to počítá. Čili můj protinávrh spočívá v tom, že zastupitelstvo města schvaluje tuto vyhlášku, ovšem s tím, že článek 18 bod 1 se sazba poplatku činí 500 korun, a je tvořena za A v částky 50 korun za kalendářní rok. Jinými slovy, by ten poplatek zůstal stejný. Já to
No, do teď jsme platili 500, chceme zvýšit na 700. Můj návrh počítá v podstatě v tom, aby to zůstalo na těch 500. Tak dobře, takže dovolím si vám přečíst návrh usnesení, ale budeme hlasovat tak, jak nám káže jednací řád. Takže budu formulovat usnesení, nebo Jiří, bylo by lepší, aby to nepochle, formuluj návrh, protinávrh. Dobrá, zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhláškou číslo 1/2019 o místních poplatcích, s tím, že v návrhu vyhlášky se v článku 18 bod 1 mění číslo 700 na 500 a bodu A, tak aby to vycházelo, se číslo 250 mění na 50 korun. Znamená to, že se poplatek nezvyšuje, zůstává 500 korun. Takže zaslyšeli jste návrh, já mu rozumím tomu návrhu a nechám tedy hlasovat, kdo je pro přijetí proti návrhu. A kdo je proti? Proti. Proti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zdržel se. 7. Zdržel se. 1, 2, 3, 4, 5. Takže já si napíšu, kdo se zdržel. Tady to starosta. Další, kdo se zdržel. Tady to zčernuši. Paní to Komárová a další za ní byl pan. Děkuji. Budeme hlasovat o návrhu. Usnesení 7 zní takto. Zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku vyplánovanou na 2019 k místní situaci. Kdo je pro přijetí návrhu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Kdo je proti? 1. Zdržel se. Můžu ještě jenom takové slovo na vysvětlení? Můžu? Určitě. Já se omlouvám, jako já jsem možný chápu, že to nás všechny, že těch všech občanů, ale jako já v podstatě pro nižší ten poplatek, v tu chvíli jsem nemohl hlasovat pro to, že zároveň bych pak nemohl prosazovat to, aby se revidovala výše nájemních bytů v městských bytech a aby se k tomu udělala nějakým způsobem nějaká reálná studie, která by se pokusila to nájemní narovnat, protože tam vnímám místo nerovnoprávnost vůči těm, kteří jsou v nájemních bytech, vůči těm, kteří si platí tržní nájemní a přesto jsou to všechno obyvatel Lepčic. Tak to jenom, aby se mi ti dal nějaký rozumný vyvolení. Rozumím. Takže přistoupíme k bodu 8, termíně jednání zastupitelstva města v roce 2020. Tato záležitost byla projednána v radě města, která souhlasila s tím předneseným návrhem, který vám následně přednesu. Aby navrhuji tedy, aby termíny jednání zastupitelstva města v roce 2020 byly tyto 12. února roku 2020, 15. dubna, 17. června, 16. září a 16. prosince. Kdo je, nebo jestli chcete diskutovat o tématu, otevírám diskuzi. Já bych já jsem chtěla v této souvislosti ještě požádat kolegy, protože samozřejmě jsem ráda, že se ustálila tato zvyklost, že dopředu si schvalujeme harmonogram projednávání zastupitelstva na následující rok. Jediné, co nás u toho stále trápí, je to, že v podstatě nevíme, kdy jedná rada. Takže v této souvislosti jsem chtěla požádat, zda bychom k tomuto usnesení ještě nemohli připojit za B, na to část, co teďka pan starosta četla, co máme v materiálech, by bylo za A. Za B by bylo jakési pověření radě města, že má zastupitele v nějakém předstihu nebo v nějaké pravidelnosti informovat o tom, kdy bude rada jedna. A mám to připravené ve dvou variantách, já vám to přečtu. Docela bych byla ráda, kdybychom se na to
shoda, nemuseli jsme hlasovat proti návrhu. A ještě asi toto zdůvodnění vlastně k tomu, aby jsme dokázali vlastně přes radu, nejdříve, aby jsme měli tu možnost přes radu, vlastně ty jednotlivé návrhy do toho zastupitelstva dostat, aby jsme věděli, kdy vám vlastně do té rady to můžeme poslat, aby jsme ty... A nemusíli jsme to na poslední chvíli, nebo jsme to třeba prošli. Tak já tu přečtu, co jsem tady si připravila. Takže první varianta je, že zastupitelstvo města ukládá radě města informovat členy zastupitelstva v předstihu alespoň 30 dnů o termínech jednání rady města v následující měsíci. Nebo druhá varianta, zastupitelstvo města ukládá radě města stanovit harmonogram svých jednání a zveřejnit je na internetových stránkách města Lipčice nad Vltavou. Tím jsem myslela i jako, že třeba jako výbor hospodářský v jednacím řádu si nastavil základní pravidlo, že je, pokud se to v pracovní povinnosti dovolí, že se budeme scházet poslední úterý v měsíci, tak samozřejmě je to náročnější, tohle ta druhá varianta, ale proto mám ty dvě varianty, že nám pro naší práci by asi stačily i těch 30 dnů předem, to znamená, jakoby jeden měsíc řekne, prvního se dozvíme, jaká je rada v následující měsíci, které dny. Rozumím tomu požadavku, ale chci vás poprosit, jestli by si rada mohla sama tuto záležitost vyříkat. Protože tuhle chvíli my jsme připraveni na to a někteří z nás, my tady jsme v Petrčicích a můžeme, já můžu na to téměř kdykoliv, ale někteří nemůžou kdykoliv. Takže my si to vyříkáme a to, jak se ptáte, tak v tom duchu vám odpovíme. Abyste měli možnost... Takže by pro vás byla lepší ta varianta první? Já říkám, že si to vyříkáme, ty dvě varianty, až budou zápise. A neprodleně, po nejbližším jednání rady, vám sdělíme písemně, jak jsme se rozhodli. Ale já nechci být zatlačený do toho, aby tady Lukáše a Zuzanu a další, který chodí do práce, natlačil do jednání rady, já nevím, v tuhle chvíli. Já vás nechci do ničeho tlačit. Ale je to tak, my tomu rozumíme, vy se musíte nějak tomu kvalifikovaně vyjádřit ve správném čase, nejednat pod tlakem časovým, takže my si to probereme a sdělíme. Já si myslím, že je to dobrý nápad, určitě to probereme, ty časové harmonogramy jsou opravdu tím, že jsme pracovně vytížení, nejsme zaměstnanci města, tak jsou fakt jako ano, jsou velmi náročné, velmi náročné. Určitě je to na zvážení, spíš bych viděl variantu třeba ten měsíc před tím zastupitelstvem. Vám dát vědět, kdy ta rada bude, nebo kdy budou ty rady třeba měsíc před zastupitelstvem, aby tam byla ta možnost prostě nám dávat nějaké tyhle ty informace. Jinak ty zastupitelstva nebo ty rady, my vlastně jakoby řešíme fakt, vyloženě se domlouváme operativně, majitele firem časově prostě po republice a tak dále. Jo. Dát teďka harmonogram, jak to bude na celý rok, nebo měsíc dopředu. Ta první varianta byla, jako, že z měsíce na měsíc nás budete informovat. My tomu rozumíme a my vám sdělíme, jakmile to bude možné, a to nejpozději po příštím jednání rady. Nebudeme to překládat nikam, to myslím, že bude ještě tento rok, že ano. Máme do konce roku, pár dnů. Takže tenhle tu informaci dostanete, jak jsme se rozhodli. Ono kdyby v tom byla určitá pravidelnost, regularita, tak i pro vás, pro tu organizaci toho vašeho pracovního života je to pomoc, protože když budete vědět 60 dní nebo 40 dní předem, že tehdy a tehdy je rada, tak si to trošku můžete přizpůsobit. Pokud by byli zaměstnanci úřadu, prosím, ale v soukromé firmě ty děláš jednatele a ty děláš taky managementu, takže s váma mám problém, že máte to tak narvaný, že nemůžete... Tak já teda navrhuji, že to, co jsem tady přednesla, pošlu panu tajemníkovi do zápisu a poprosím teda, když to nebude jako je zastupitelstvo ukládá radě města, takže se čestně k tomuto úkolu postavíte a čestně se něm vypořádáte tak, aby to fungovalo a nemuseli jsme teda napojit usnesení zastupitelstva. A že nebude ta třetí varianta, to jestli, že to nejde. Já bych chtěla jenom doplnit, že je to i pro nás, samozřejmě my se snažíme nějak se domluvat aspoň trochu dopředu a nikdy se nám to víc než měsíc dopředu nepodaří. Opravdu za ten rok musím říct, že to taková je realita a že jsme třeba z toho měsíce schopni se jim si jdou dvakrát plánované, ale potom jsme ještě neplánované. To je taky potřeba říct úvahu, že se prostě jich vyskladáváme ad hoc. Ale určitě to je dobrý nápad a domluvíme to tak, aby ta rada byly v nějakém rozumném předstihu a ten měsíc si je taky velice. Tak a já vám teď přečtu návrh usnesení.
je to usnesení 8. Zastupitelstvo města souhlasí s termínem jednání zastupitelstva města roce 2020 na následující 12.2., 15.4., 17.6., 16.9., 16.12. a 18. hodin roku 2020. Starosta města může provést změny termínu jednání zastupitelstva v případě nečekaných událostí. Změna termínu bude vyhlášena s dostatečným časovým předstihem. Dále může starosta svolat mimořádné jednání zastupitelstva v případě naléhavé potřeby všech souladů s ustanovením zákona o obcích. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti? Zdržel se. A jsme u zprávy finančního výboru. Dneska už naposledy, já bych chtěla říct, že finanční výbor má na konci roku velmi, velmi napilno. My jsme se v uplynulém období sešli takhle třikrát. A není to jenom o tom, že se scházíme na projednávání dokumentu, ale koncem roku máme i další povinnosti. Mezi ty nejdůležitější patří kontrola hospodaření s finančními prostředky ve všech třech školách. A také víceméně formální kontrola pokladního hotovosti tady na úřadu. Já bych ráda řekla, že ta naše práce není jenom formální, ale s potěšením opravdu tady otevřeně říkám, že přináší i dobré výsledky. Konkrétním případem může být úspora výdajů na vedení účtu mateřské školy v příštím a následujícím doufejme i letech. Na druhou stranu poctivě je potřeba si říci, že ne všechno, co jsme si řekli, že se podařilo, pan Cofal to tady zmínil, jedná se o ty o pasportizaci bytů, kterou jsme měli plánovat tento rok. Nicméně je toto akce odložena na příští a i zatím je teda nějaký racionální důvod a to je, že město má zažádáno o dotaci na strategické řízení města. A v rámci této dotace, poměrně štědré dotace, je možno financovat právě pasportizaci majetku. A nejen teda bytů, ale i dalších myslím, že by to byla zeleň a všechno. Takže rozhodnutí by mělo být, jestli ano nebo ne, někdy v prvním čtvrtletí, v dubnu, tak určitě až čtvrtletí. Z této dotace by potom bylo možné zaplatit opravdu kvalitní pasportizaci. To je asi všechno. Veškeré zápisy z projednání vám posíláme. Já bych asi na závěr chtěla poděkovat všem členům finančního výboru, paní Suchodové, panu Koupolovi, panu Urbánkovi, panu Brábelovi a zejména naší opoře paní Marcele Majtenejové, která už teda nevydržela a odešla. Za to, že věnovali opravdu velký objem svého času a svoji poctivou práci pro město. Děkuju. Takže je prostor pro diskuzi. Usnesení 10. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 31.10. až 4.11. roku 2019. Z 2.12. roku 2019. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti? Zdržel se nikdo. A poprosil bych Lukáše, je to bod číslo 11, zpráva kontrolního výboru. Tak. Kontrolní výbor se teda v tomhle složení sešel 25.11. Na programu jednání kontrolního výboru byly vlastně 3 body. Kontrola usnesení zastupitelstva města, kontrola usnesení rady města, kde jsme neshledali žádné nesrovnalosti či nedostatky. Třetím bodem jednání kontrolního výboru byl úkol svěřený panu místostarostovi a to je prověření stávajících pravidel pro přidělování městských dotací. Pana místostarostu jsme si na jednání kontrolního výboru pozvali, pan místostarosta kontrolnímu výboru vysvětlil, jak vlastně celou záležitost řešil a my jsme jako kontrolní výbor teda uznali, že jeho úkol byl splněn. Program nebo vlastně zprávu jste dostali s předstihem, počkej na vás na nějakých otázek, máme tady předsedkyní dotační komise, máme tady pan místostarosta. Děkuju, takže je diskuze. Já bych ještě na závěr, které si může pohledat, než přečteš usnesení, rovněž poděkoval kolegům.
Usnesení 11. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze 25.11.2019. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti, zdrželo se nikdo. Poprosím paní kolegyni Hlaškovou o přednesení zprávy. Já bych moc ráda byla v rámci hodnocení činnosti našeho výboru jenom pozitivní, tak začnu tím pozitivním, protože si myslím, že jsme vykonali velký kus práce. Začali jsme na začátku roku smlouvu se Stanskou, máme se tady ještě přítomní. Ta nám byla dost práce, tak jsme se hodně věnovali, docela jsme ji potrápili. Poté jsme smlouva zavřela, tak jsme se začali intenzivněji věnovat pravidlům pro developery, které teda bohužel, to mě teda hodně mrzí, jsme v letošním roce nedokázali dotáhnout do konce. Dílejme to na mého nedostatečného tlaku na všechny kolegy, abychom se tomu intenzivně věnovali všichni, protože musím přiznat, že teda intenzivně jsem se tomu věnovali já, jako město starosta, protože to tak je. Protože na těch komunikách jsme spolupracovali spolu velkým dílem a nebylo to od všech členů výboru stejné. Já bych teda chtěla požádat přítomné pány, kteří jsou rovněž členy výboru, aby nám byli více napomocni, aby jste se více do toho zapojili a abychom na příštiny zastupitelstva, které má být v únoru příštího roku, již měli všechno připravené a ty věci, které nám chybí, abychom to mohli kalendu ve výboru schválit, případně tam prodiskutovat předem, schválit dál doporučení zastupitelstvu a v únoru, abychom se tady tomu mohli věnovat už jako finální verzi. Takže to je věc, která mě velmi trápí. Samozřejmě jsem v pozici poněkud komplikovanější, než je Zuzka s panem Reichlem, protože vy jako členové koalice a členové rady města máte daleko lepší přístup ke všem materiálům, které vedení města má k dispozici. Já jsem v pozici sice předsedkyně, nikoli však člověka, který má volný přístup ke všem informacím. Takže v tomto směru bych vás všechny chtěla požádat, abyste v duchu toho, co je sváleno pod pověření výboru rozvoje zastupitelstvem, abyste ty informace, které ten výbor by měl dostávat, abyste je předávali dál. A v okamžiku, kdy se výbor má k něčemu vyjádřit, aby ten materiál byl předaný a aby ta naše funkce byla naplňována tak, jak má být, aby se nedozvídala o tom, že se sportovní hala se Sokolem projednává mimo, že je uzavřená dohoda o parkování, aniž by to prošlo výborem, přestože jsem dávala připomínky k tomu, že parkování je tak počítáno špatně, a tak dále, a tak dále. Takže prosím, pokud se má výbor rozvoje vyjadřovat k rozvojovým projektům, tak činíme. Je to naše úloha, máme být nápomocně zastupitelům a pomáhat. Vyhneme se spoustě různých problémů, které mohou vzniknout. Já mluvím ze své zkušenosti. Dneska jsem tu byla napadena, jakože zneužívám nějakých svých znalostí. Já je využívám ve prospěch města. Když něco vím, snažím se na to upozorňovat, upozorňuji na to dobré. A případ sportovní haly byl zrovna tento příklad. Takže prosím, doplňujeme to, co máme. A prosím, doplňujeme přílohy, které pravidelně nám zatím scházejí. A vykomunikujeme si přes maily to, co nám ještě ty drobnosti, které nám vlastně pravidla chybí a kterým se nemůžeme hnout dál, a proto jsem se ty pravidla ještě nedala teďka. Je to ten důvod. Jsem ráda, že nakonec dneska pan architekt Boček uzavřel dnešní schvalování zadání územního plánu tím, že bude rád, když s námi jako s členy výboru další kroky týkající se pořizování územního plánu projedná a probere předtím, než se tu bude předkládat ve, že vnímá naši úlohu jako podpůrnou, pomocnou a já si tomu velmi ráda budu věnovat, protože územní plánování mě si bavilo zajímalo, protože je to obor, který je napříč různými obory společenskými nebo hospodářskými a je to považujete za důležitý odvětví. Takže za to jsem velmi ráda a doufám, že teda po tom letošním prvním roku existence výboru rozvoje města budeme pokračovat.
pokračovat dál a budeme pokračovat ještě léta. Takže děkuji všem, ale prosím, buďme více kooperativní. Děkuji. Diskuze. Usnesení. Já jsem ještě teda bych Já bych proto zvědělý dotaz na výbor rady města, jakým způsobem, výbor rozvoje města, jakým způsobem se výbor rozvoje města postavil k zadání architektonické soutěže? Měli jsme, včera bylo vlastně poslední, tak uvádím tady na začátku, že 10. prosince se sejdeme, tak to skutečně proběhlo. Sešli jsme se s tím, že byl přítomen budoucí organizátor soutěže, pan, nevím, jestli má nějaký titul, ale Igor Kovačevič, městský architekt, pan Zločenský, členové výboru, kde byla vstupná paní Jiří Traktová a Kateřina Rokocová, ještě byla přítomná jako ministra z města. Takže jsme byli seznámeni s tím, jakým způsobem architektonická soutěž má probíhat, nebo jaké jsou ty jednotlivé kroky, a diskutuje se v tuto chvíli na stavebním programu té architektonické soutěže. S tím, že je tady vymezeno to, co už tady říká místostarosta, že se ta architektonická soutěž má týkat těch tří objektů. Nehlasovali jsme o něčem, bavili jsme se o tom, co by mohlo být náplní těch domů, které soutěže. Uvažuje se například o tom, že by se architektonická soutěž rozšířila i dále, že na tyto tři domy. Jak tady padlo, že komunikace Černé Hoře je v majetku města, tak stejně taky tahle ta komunikace před baráky. Není. Není majetku města. Padlo, že není. Ano, krajská. Jeden z těch důvodů, proč nevšel rozšířit ten, tu soutěž až Černé Hoře, bylo dle vás to, že nepatří to území městu, stejně tak nepatří tady, ale to soutěž už se na to vztahuje. Naopak náměstí Svobody směrem nahoru je v majetku města a ta soutěž se na to nevztahuje. Vzhledem k tomu, že to úplně jedno z úvodních usnesení této soutěže hovořilo o tom, že se má řešit na středu města podle náměstí, já jsem třeba automaticky předpokládal, že se bude týkat i toho náměstí nahoru, které z toho osobně vypadlo. Tak jestli existuje důvod, proč z toho vypadlo, případně zde nezvážit to, jestli ten prostor rozšířit. Jako to výbor rozvoje města byl zapojen do přípravy architektonické soutěže už ve fázi, kdy bylo určeno, že se teda ta soutěž týká těchto tří objektů. V tom případě bych se rád zeptal rady města na tu samou otázku. Bylo tady na doporučení pana architekta, městského architekta Opočenského, že je lepší se věnovat užšímu závěru. Původně asi v tom usnesení bylo možná nějakým způsobem uvažováno o jakoby, vlastně tom širším centru. Z praktického hlediska i z nějakého funkčního hlediska se některé potom rozhodli, že se zaměříme pouze na tuto část. V rámci tvorby zadání té architektonické soutěže doposud proti tomu nebyla zmíšena žádná připomínka. Mohlo by to souviset s tím, že město zaplatilo nějakou studii na právě tu horní část na městí Svobody. Stejně tak by to mohlo platit tady na ten tým, kdybychom také zaplatili studie v opravení. Tak to bylo. Já myslím, že stejně bude jako studie. Bylo na to veřejná prezentace. Takže to je stejný do dosahu. Protože nikdy nikde, jako já jsem si o tu studii žádal, nedostal jsem žádnou odpověď, takže... Já jsem si myslel, že to je to studie stejného dosahu, jako byla ta původní. Věta pana kolegy Jiříčka, místostarosty, který doporučil výboru rozvoje města, aby se důkladně touto otázku na příštím jednání zabývali a domníval se, že říkal a hlasoval. Jako podporný orgán zastupitelstva. Přečtu vám usnesení, já mám poznámku, kterou musím přečíst. My, na nás je, aby jsme tedy dali zadání tomu realizátorovi ty architektonické soutěže, že jo. On udělá jenom to, co my mu zadáme, více ne. Tady padlo, že vlastně budu rovno keci. Já si myslím, že by bylo docela dobře, kdyby si město nechalo udělat, nebo si vlastními silami udělalo prospekci, jaký je stav v městech nebo vesnicích naší velikosti, kde někde tady v okolí
kde tedy mají nějaký takový spolkový dům, jaký je, jakých je rozměrů, jak je využíván a zároveň pokud jsou sídla, která o tom uvažují, tak v jakých rozměrech o tom uvažují a jak jsou daleko a jaké s tím měly potíže. Myslím si, že to by mělo předcházet k tomu zadání, potom by se dalo to zadání udělat daleko kvalifikovaněji než doposud. A právě by vznik z takovýhle studie nebo z takovýhle zjišťování by vyšlo, zdali vlastně vůbec ten dům má nějaký smysl, jestli má být tak veliký nebo onak malý. Dobře, děkuju. Jiří? Já bych to v tom případě trošku rozšířil i o otázku koupeliště, kterému evidentně bude potřeba dát místní vzhledem k tomu, že rada vypověděla stávajícího nájemce. Předpokládám, co jsem tak mám informace, že tam nebyla velká spolupráce z jedné nebo druhé strany. A je evidentní, že ten areál není úplně správně využívat. Máme tady ideu spolkového domu, která mi se třeba líbí nebo nelíbí. Máme tady ideu sportovní haly, která mi se třeba líbí nelíbí, dodávám, že je třeba tělocvičnou školy. A pak je tady ještě, myslím, že tu zaznělo další prostor před Zuškou, kde taky může být eventuálně spolkový dům, vzhledem k tomu, že je to i když to učistávajícímu kulturáku. Proto se ptám, zdali fixovat to, že tamhle vedle se postaví kulturní dům, tak znamená dvě věci. Za prvé, vy potřebujeme na to všechny peníze, rozpočtu na mnoho let dopředu. Za druhý, bude tady stát kulturní dům, nebude tady stát spolovna. Je otázka, jak na tom bude třeba tělocvična, je potřeba vyřešit koupaliště, což je podle mého názoru mnohem palčivější problém, než spolkový dům. Čili zdali bychom do toho neměli jít trošku osevřenou hlavou a neříkat si, že ten spolkový, že tady musí stát spolkový dům. Beru váš, beru tvůj názor, ten celý co ty můžu, nebo každý chce říct. A já bych teda k tomu ještě doplňala, protože jsme měli předší jednání, mě překvapila jedna věc a to, že zadání územního plánu, vlastně řešení toho, ty náplně zadání té architektonické soutěže, vlastně jste vůbec nepředpokládali, že by schvalovalo zastupitelstvo. A že by v podstatě zastupitelstvo bylo pouze informováno a zadání schvalovalo se v radě města. To tam včera padlo. Teď se bavíme o architektonické soutěži na územním plánu. Takže si myslím, po této diskuzi, která tady dneska probíhala, jenom říkala, že by to zůstavě padalo, že aby byla šance nalézt nějaký konsenzus, takže v podstatě tomu stavebnímu programu, který teďka se tam řeší, by v podstatě se měly vyjádřit všichni zastupitelé a schvalování by mělo probíhat na půdě zastupitelstva, nikoli na půdě rady. Byť by to znamenalo, že teda ten harmonogram, který tam včera byl sdělován leden až březen, že by se tím posunul. Ale vyhneme se těm sporům, které tam vypadaly, pan Kovačevič to tam upozorňoval, že i z hlediska poroty, že lepší prostě najít konsenzus, aby prostě nedocházelo k nějakým politickým tahanicím, tak pojďme tomu naproti, aby to se tomu vyhnulo. V okamžiku, že to rozhodnutí vezme to pouze na vedrázi. Je to těžký. Přistoupíme k usnesení. Doporučuju. Já myslím, že no, promiňte, vy mi řeknete, že vás omezím, že nepovědět. Děkuji. Já bych dotaz na Petře, jestli chceš pomluvat usnesení v tomhle smyslu? Bude tady usnesení o přijetí zprávy výboru rozvoje města. Jo? Tak já se pokusím teda to naformulovat. Kdyby bylo zase za A za B, jako už jsem zapovala předtím, když jsem se potom k tomu postavili, že teda nám to vyřeší. Za B by bylo... Finální rozhodnutí o zadání architektonické soutěže se schválilo se zadání města města. Na to se by to zvolnitá vyšla. Od toho je taky zřízen výbor rozvoje města, aby iniciativně navrhoval zastupitelstvo města nějaké řešení. Já bych doporučoval, co jsme se vyříkali na výboru rozvoje města, formulovali doporučení,
které, protože teď jsem já osobně, nevím, jestli asi na to vlípal, dostal do situace, že některé věci jsou na mě vybachnutý hned. A já tady to totiž schválíme správně, nebo vejme, aby jenom schválíme správně výboru, protože mě stále, ne, k tomu si připálíme, jako barátky. Já tedy do ta věda asi dobře vzpomínám Jirka z Jirka Cukoru, dával před několika lety dvěma návrh, aby ta lokalita byla zakonzervovaná jako 10 let. 20. Nebo něco za to. Tam nic nedělalo. Tam nic nedělalo. Tam nic nedělalo. Tak, já myslím, abyste se nedostali do nějaký racionální roviny. Takže já poprosím, jestli existuje tedy proti návrhu jiné usnesení, než je to současné usnesení. Proti této zprávě. Paní, jestli budeš dávat proti návrhu. Já jsem upozornila na to, že v okamžiku, kdy jsme tady si vyslechli nějaké výhrady nebo pochybnosti o tom, do jaké míry bylo to rozhodnutí obsahu a technické soutěže projednáno se všemi, jsou to pochybnosti. Takže v okamžiku, kdy se rada města rozhodne toto rozhodnutí ne pouze na svých bedrech, že nese i tu odpovědnost za ty pochybnosti, které zde byly sděleny. Z toho by mě přišlo logické dovodit, že rada města předloží materiálu, projedná materiál výboru rozvoje, který následně dá doporučení k zastupitelstvu, které pravděpodobně v únoru, 12. února, projedná ten výsledný nějaký návrh. S tím, že na každé jednání výboru rozvoje se vás snažím zvát, takže apeluji na vás, přijďte si to poslechnout, přijďte své výhrady nebo připomínky, sdělit na tom jednání, můžeme se sejít tady v úřadce, sednout si nad tím a diskutovat k tomu konkrétnímu tématu. Já se omlouvám, a tady už to padlo od Vítka, že na výboru rozvoje města se to bude projednávat. A z toho já chápu, že logicky z toho výboru to přijde se do zastupitelstva. Zatím to tak ano, nebylo plánováno. Proto jsem to tady zmiňovala. Proto si myslím, na základě té dnešní diskuze, že by opravdu jsme se měli domluvit na tom, že to budeme schvalovat zastupitelstvu, nikoli v radě. Poměry hlasovací ve výboru pro rozvoj města jsou takový, že to tak nemusí opadnout. Nám by o to, aby tady zazněl třeba závazný slib, že 12.2. se tento bod, tak jak jsme ho tady probírali, se ostane na jednání zastupitelstva. Že to neprojde mimo zastupitelstvo. Takže já bych si dal zase slovo, já bych ukončil diskuzi na toto téma, opravdu, protože bylo všechno řečeno a byla tady vyjádřena vysoká míra lojality, aby se otázka důležitá přesunula na výbor rozvoje města, které rozhodne o tom, jak s tím budeme naložit. Proto já tedy jenom finální otázku, zdali tedy platí, že finální zadání také technické soutěže bude předložit ke schválení zastupitelstvu nebo ne. Poprosím vás o odpověď. Nemůžeme odpovědět. Dobře, tak jestliže tato věc bude projednána a já se k ní hlásím, aby tato otázka byla projednávána na výboru rozvoje města, vidíte, slyšíte jeho svědčení. A to je špatně. Dobře, co to vám na to šlo, to případně nemůžeme souhlasit. Pojďme se oprostit teď o tady odboru rozvoje města, pojďme hlasovat o tom, teda, jestli tohle to bude nějaký veřejnář, nebo není, existuje nějaký veřejnář, který nebude, neexistuje, proto prosím, dokončíme tento bod zprávy z výboru rozvoje města. A aby vás uspokojilo, promiňte, jestli jste týkali to slovo, zazním to jasně, já podpořím, bude ve výboru města, aby tato otázka byla posloupená za soubytelství města. Já to podpořím. Jo? Že si to stačí, to je férový. Usnesení 12. Za soubytelství města bude na výrobní zprávu počinnosti výboru do svého města. Znovu přišlo usnesení. Zastupitelstvo města tady na vědomí zprávu o činnosti výboru rozvoje města ze dne 7.12.2019. Děkuju. Kdo je proti tohoto bodu?
Pokud teda nerozumím tomu rozhodnutí,
které jste udělali. To, poslední, že, prosím. To, že jsou nastaveny ty kompetence, co se týče českých novin hradu, neznamená, že by to mělo být nějakým způsobem periodikum, které je jednostranně zaměřené a nemělo by mít vyvážený obsah. Nechápu vaši další poznámku v tomhle stavu. Nerozumím, že když to nevnímám to, že by české noviny byly psány tendenčně, že by vám bylo zamezováno, abyste jí uveřejňovali články. S vašimi názvy. Moje zkušenost je přesně opačná. Jaké články vám byly odmítnuty? Ponechávám, nejde o to, které články byly odmítnuty, jde o to, že když má redakce vybrat nějakou akci třeba, tak si nikdy nevybere, že sama zpracuje redakčně naší akci. Vždycky si vybere jenom akci. A to už zapínáme do detailů. Já nechci skvěle ty diskuzi moc pokračovat. Já bych můžu dělat to pečko. Můžeme na to. Já ještě mám poslední věc, kterou bych k tomu chtěl říct, je ta, že tam je jedna věta, která zní, že na otištění materiálu není právní nárok. Ano. Ta věta je protizákonná. Upozorňuji na to, nechávám to, ať si s tím udělám. Tak, zeptám se komise bude vznikat? Ta komise, jaké si myslíme v tom materiálu, nebo je to, já věřím, že to je v usnesení rady, asi ty data, to že... Ty, co jsou stávající členové redakční rady, že... Já si to mohu dokončit, tak komise pro média vznikne od, nebo je vlastně ustanovena od 1. ledna roku 2020. Všechny členy redakční rady, kteří působili v redakční radě, tak jim byl poslán v pondělí oficiální dopis, kde jim bylo poděkováno za jejich práci v rámci redakční rady a byli požádáni nebo osloveni, zda by pokračovali ve spolupráci s městem jako členové komise pro média. Zároveň budou doplněny, jestli se nepletu, dvě pozice, tak, aby ta komise pro média měla ten počet členů, jak je uvedeno v statutu komise pro média. Podle jakého klíče? Můžete poslat návrhy. To je klíč, který nic neodmyká. Je to klíč, který nic neodmyká a který nic nezamyká. Tak jo. Tak, jestli tady k tomu tématu má ještě někdo nějaký dotaz? Má ještě nějaký dotaz někdo k nějakému úplně jinému tématu nebo nějakou připomínku? Soupa. Já jsem si přečetl zápis z Rady města číslo 24/2019 konané 27.11.2019 a tam jsem si přečetl body, které se týkají odměn místních škol, odměny ředitelů místních škol. Ano. A tam se píše, nebo respektive rád bych to navázal na proběhlou školskou radu a tam se píše, že pedagog nebo že všichni jednotliví ředitelé podle rady pracují tak, jak mají a tím pádem se jim si zaslouží své odměny. Já to teda nechci zpochybňovat v tu chvíli, ale chtěl bych požádat o nějaké kritéria o sdělení informací o tom, podle čeho jsou jednotliví pedagogičtí manažeři nebo ředitelé škol jsou hodnoceni, protože asi je zřejmé, že v některých případech s tím úplně souhlasím. Tak mě zajímalo, jak ty kritéria vůbec vypadají a jestli je to možné nějakým způsobem sdílet. Já bych to odpověděl stručně, že nejsou tam konkrétní kritéria, ale ta činnost rady, která se samozřejmě na ty odměny, je speciální pro té manažerské funkce řízení té školy z hlediska města, ne z hlediska pedagogiky, kde vlastně oni jsou jim nadřízená je školní inspekce a tak dále, a z hlediska, jak se nám starají vlastně o ten majitel, zase jistém, je to povolit. Takže čistě postavení stránce té budovy? Ne úplně postavení stránce budovy, ale prostě ředitel má v podstatě dvě funkce, jednu pedagogickou a jednu funkci jako ředitel příspěvkové organizace města. Mm-hmm. Kde nám spravuje i rozpočet, prostě, který my mu dáváme.
Takže to je takový náhled, že je tu přesně máno spíš toto kritérium, než to odborné pedagogické. Takže když dostane... já mám jenom otázku, takže když dostane odměnu v plné výši, tak to znamená, že obě dvě části toho těch kritérií splnil 100%. Jasně, takže neexistují pevná kritéria, podle kterých se určuje, jestli to, co hodnotíte, jestli to bylo splněno nebo ne. Neexistuje bodový systém, že za každý bod má potom ten ředitel 10 Kč hodně. Takže jinak vy jste velmi spokojeni s tím, jak pracuje základní škola. My jsme spokojeni ve vysoké míře, jak pracuje základní škola. Já říkám, že by nemohla pracovat lépe. Takže jestli to dobře rozumím, je to čistě na pocitové bázi. Nejčím jiným to vlastně není. Abych upřímně odpověděl, tak vlastně asi nějakým způsobem je. S tím, že je to vázaná, je nějakou vyšší odměnu, která byla udělena v předchozích letech a s tím, jaká byla spokojenost fungování těch předchozích letech. Dobře. Jestli to dobře stačí. Nestačí, ale asi nic lepšího nedostanu, takže... Ale jo, stačí. Děkuji. To jste nespokojený, ale... Jsem s tím velmi nespokojený, ale... Nic víc. Tak, jestli tedy nikdo nemá nějaké žádné další otázky, nebo připomínky, tak ještě Jiří Socha. Jenom jde dotaz, jak plánujete dál postupovat s koupalištěm, jestli se ten areál chcete s ním nějak jinak nakládat než doteď, poněvadž má tam být nový nájemce, nebo jestli se počítá s ním, jestli jednou nejde nový nájemce. Tak, já možná teda začnu tady od otázky toho nájemce. Nebyli jsme spokojení s fungováním toho současného nájemce, osobně se domnívám, že hrubým způsobem porušil smlouvu, která je s ním uzavřená, především tím, že absolutně zanedbával údržbu toho areálu a neprováděl žádné opravy, drobné investiční práce, které podle té smlouvy měl provádět. A z toho důvodu jsme se rozhodli, že je to neudržitelné a vypověděli jsme teda tu nájemní smlouvu. Přáli bychom si, aby to koupaliště vypadalo nějakým úplně jiným způsobem. Těch možností by asi bylo spoustu. Samozřejmě to všechno bude nějak narážet na finanční náročnost té akce. Osobně musím říct, že to není v tenhle ten okamžik priorita číslo jedna ve smyslu nějakých velkých investic v následujícím, řeknu, jednom, dvou nebo třech letech. Je to bez pochyby další velké téma v Učicích, ale myslím si, že je někde na waiting listu, aby se s tím něco udělalo. Osobně nebudu mluvit tady za kolegy, řeknu za sebe, myslím si, že má logiku, aby ten areál koupaliště zůstal jako nějaký prostě sportovní volnočasový areál a jeho hlavní funkce byla pořád jako by to koupaliště. Pan Šepl. A jenom drobnost reakce na Olenu, která tady předvedla z mýho pohledu, to je divný výstup a jsem peněl o žádný komentář, že nemá, že je to jenom určitý asi předlídnutí z té strany, protože vlastně ten novosádský článek, o který ti šlo, tak byl nazdílený do Rybčické skupiny, kde se ten dotaz pana Minčíka, objevil. Tam je ta reakce i z mé strany, je to vlastně to, co máš ty oprint screenovaný, a to tam aktuálně na tom Facebooku je. Ne. Takže my jsme nic nesmazali a ten původní článek, když ho nazdílíš, tak se samozřejmě u něj neobjevují ty komentáře, když se to komentuje v Rybčické skupině. Toť vše. Mluvím o osádském Facebooku, ne o Rybčickém. A nebudeme se tady bavit dál o Facebooku prostě. Tak, já vás teda... Já bych prosil, aby se když tady zachovalo nějaký dekorum, aby jsme se tady jako neposmívali. To je v celku... Ano, já chápu, že můžete souhlasit, že s tím máte nějaký problém, ale abyste se tady smáli tímhle s tím způsobem, já si myslím, že to je dehonestující této skupiny. Starosta, velmi zbabil, zdrhnul a konec. To je dehonestující vůči zastupitelstvu, vůči lidem, vůči všem obyvatelům města, to, že zdrhnul, zbabil, pryč. A nechtěl diskutovat. Já nebudu diskutovat o tom, nechci rozdělit diskuzi, jestli to bylo zbabilé, nebo to nebylo zbabilé. Pan Menčík se hlásil. Děkuji. Já bych si chtěl vrátit ještě těm podům. Nechtěl říkal pan Urbánek s tím, že by se možná měla zavíc kontrola. Já bych chtěl požádat, aby bylo navýšení počet svozu nebezpečného. Protože zatímco, když někdo vyhodí polystyren
nebo nějaký jiný plasty do komunálního, tak je to špatný, tak pokud tam lidí zbytek barvy nebo dílení, to pak prasá. Já jestli, ne, teď vám to nechci říct na 100%, jak to bude, co to bude, ale jestli se nebyl to, a bavili jsme se o tom s panem Černákem, že na příští rok je plánovaný zvýšený počet právě svozu toho nebezpečného. No. Jo, takže je to... Je to třeba velkou kapacitníma kontejnerama, když je tam teďka stejně ten dozor, tak by to bylo docela vhodný. No. A druhou věc... On je zase problém s tím nebezpečným odpadem, že to musí dělat specializovaná firma. Ale je to, jako víme o tom, bude to příští. A druhá věc je teda, je to asi na výbor rozvoje města. Tady se teďka bavilo o té architektonické soutěži, nejčastěji padalo slovo spolkový dům. Když mi evokuje, že by to měl být dům pro spolky, neřeknuli spolků, tak tuším, že dva roky zpátky se dělala nějaká anketa a potom diskuse mezi spolky, jaký jsou jejich vlastně potřeby. Jestli by nestálo za to, dobrý, jestli teda ten výbor a městský architekt s tím pracuje, a jestli není čas to aktualizovat, protože za tu dobu zase vznikly ty požadavky jiný, změnila se tady i situace stran teda případných nějakých prostor, tím pádem možná jako jestli jen často aktualizovat před tou architektskou soutěží, aby jsme věděli, co vlastně chceme po těch architektech, aby tomu spolkovém podně bylo. Já myslím, že tohle to je podnět na Kateřinu Rachovcovou, která ty podklady dává dohromady, jestli se nepletu. A v podstatě se domnívám, že podle toho té původní ankety měla připravit ten základní podklad. Jestli z toho vycházela, ve skutečnosti opravdu nevím. Je to i v tom zápise výboru rozvoje města z 37. že se ty spolky do toho mají logicky zapojit, protože pak bude to zadání kvalitní, protože se bude vědět, co ty spolky vlastně od toho spolkového domu očekávat. Já myslím, že se to dá spojit s tou připomínkou, aby se udělala prospekce v okolních obcích nebo v obcích stejné velikosti, tak nechce teda zároveň udělá přehled o tom, co chtějí ty spolky. Máme ještě nějaké další připomínky, dotazy. Jestliže tomu tak není, tak tedy ukončuji dnešní zastupitelstvo. Všem vám přeji šťastné prožití adventu a krásné vánoční svátky a ještě lepší vstup do dalšího nového roku. Děkuji. Hezký večer.